Nebyl, ale že nebyl. No, jak měl ten komiks, tak je tam jeden příběh, jak jeli Pražáci do Jeseníku, vlastně tím méblem, nebo jak to bylo, a blbě přesedli a dojeli do Starého Města. A vystoupili, šli do první hospody a dostali do dešky. Tak tamhle před sebou máte už budovu mlýna. Vlastně to vysoký s tou tmavou střechou, tak to je bývalá šrotovna, sýpka z 50. let. A to byl jeden z prvních objektů, který Martin Hutař opravil, zprovoznil a předělal na první český biomlýn. Vlastně veškeré ty budovy jsou starý brownfield. Je to vlastně textilní továrna rodiny Bulových Němců, kteří tady zpracovávali textil. Potom to byl Moravolen za totality a potom to začalo chátrat. Tak se jí pro bio ujalo. Udělalo z toho nový bezlepkový bioblín, sklady, balírny a administrativní budovu, kde už jsou tři patra prostě kanceláří, kde je zázemí firmy. Takže vlastně jako nebyl zabraný žádný kousek orný, zelený, půdy, nový, všechno je to opravený, všemu se prostě vtisknul nový život. No a v létě tady probíhají ty bioslavnosti. Od roku 2006 každou druhou červencovou sobotu probíhá festival. To je jako biofestival, biotrh a druhá část je hudba. Různá hudba, různý žánry, alternativní hudba. Se zvýší obyvatelstvo Starého Města o 3,5 tisíce lidí na ten den. A prostě kapely jsou tady do 2 do rána. To je jako pan Hutař vybírá, to je jeho parketa. On je prostě, mu říkáme, špaldovej rocker, jo. Tak tohle je první pro bioprodejná. Pilotní projekt. Ještě máme jednu vlastně v Jarcové, ano, tam máme třetí mlýn v Jarcové na Jižní Moravě a tam je taky prodejnička. To je z červený pšenice. Ona má fakt takový do červena zrníčka a obsahuje stejný barvivo, jako má třeba červený víno. To máme nějakých jako 1500 položek, takže já myslím, že jako úplně všechno tady asi nebude. Důležité pro bio okamžiky za rámečkem. Jo, tady to jste dostali zlatý klas za špaldový program. 20 let přesně letos. To bylo 98. Tak živnost jak z 92. A vlastně ten zlatý klas jsme dostali díky tomu, že jsme měli hodně špaldy a nevěděli jsme, co s ní, tak jsme museli začít vymýšlet výrobky. Tady tohle to je pohonkový karbenátek. Tady tohle je škvarková pomazánka, bio škvarky jsou opravdu. Hmm. Tady tohle je z cizrny, taková pomazánka, jako humus. Jako humus, ale taková pomazánka. Tady tohle je náš pohánkový perník. To je tří směsi právě z té krabičky. A tady tohle dělala paní Sulasová, to jsou naše věčný vlivanečky. Já to Karlovi vždycky seznáme teda krátce, ale vždycky, když ho potkám, tak na něj vítnu a říkám, jak moc vás potřebujeme. To, co vy děláte, to, proč to děláte, to, jak to děláte. A že jste tady jako zastrčený, takže si myslím, že minimálně lidi kolem nás, že prostě jako nevědí. A že když vědí, tak vědí, že dělají nějaký biopotraviny. Ale vlastně většině lidí ani nesepne, proč jsou ty biopotraviny tak důležité. Že to není jenom pro to, aby měli zdravější děcka, ale že to je vlastně jako o všem. Tak a to, že se vám podařilo tady prostě ve Starém Městě, o kterým já jsem vlastně věděl, že něco takového je, ale až byla nějaká reportáž Respektu. Byla dvakrát, no už. No. A pak, když vidím, že vy jste tady, v tomhle tom místě něco takového vybudovali, tak určitě, že to je příběh, který prostě musíme vyprávět. A bude ho někdo poslouchat? Já furt říkám, že už to nikdo nechce poslouchat. To zase, tak víte, jak jsme v těch sociálních bublinách, tak moje sociální bublina... Musí to správně napsat, ne? Moje sociální bublina už má plný zuby problémů a už chce řešení. A teď vy jste prostě řešení. Yeah. Přijde krásný. Vy jste ukázka jak na to. A nejste nějaká prostě naleštěná softwarová firma, to si myslím, že umí každý, že prostě tady Ivar o tom mluví celou cestu, jak je to tady. Že jo, prostě elektřina tady nejede. Elektřina nejede vlak. Říkala, že jsou, když jsou slavnosti v červenci, tak vlastně jsou stupně. Že prostě je to fakt... No, nebo spadnou stromy před minulý slavnosti a vychříce dva dny, den nešla elektrika, taky 3 dny před slavnostma. Takže prostě v těch podmínkách něco vybudovat. A i si myslím, že jsme se taky bavili o schánění lidí sem, tak jak, možná je to jako jenom moje omezené vidění, ale že je hromada lidí, kteří už jsou tak unavení z toho městského života, toho současného, že si dovedu představit hromadu lidí, kteří... Pro který to by byl výborný útěk z města a založení nového života, jako. Báro, můžu? Můžete, ale já už jsem to říkala, ale jo.
Mára to říkala prý už, tak jo, jak poprvé přijela. A šla výlet do Šumperka. Jenom jako kontext, proč prostě si... Já osobně moc vážím toho, že tady můžeme být a že se... A jestli vám bude moc pomoct nějak... V naší bublině. No. Jako, hlavně tím, že o vás řekneme ostatně, no. To si myslím, že tak to určitě, je, jak každý, můžeme prostě pomoct. Každý takový kontakt, každý takový šíření, každá informace má tu cenu. To je... A pak ještě, když by, taky jsme se s Karlem bavili, že když bychom dokázali spojit ještě líp síly s ostatníma, který se tady věnují bio, zemědělství, tak taky si myslím, že by to mohlo něco udělat. No, jako to bylo, vlastně jsem byl v té době dost jako za takového snílka blázna nebo fantastii a vlastně dneska všetci se jako ptali, co chcem podnikat, co chcem dělat, to už jako v pozdější době, když už jsme to jako začali podnikat, nejdřív to bylo takový to ochranářsky a pak tady to podnikání, už jako když jsme založili firmu, ale vlastně v takový zadosti učení bylo, že potom, jak začaly dotace, tak vlastně tady v roce 1997 se všechno zatravnilo. Nebo takhle, když řeknu ten koncept, že to byl státní statek, který tady hospodařil asi na 3,5 tisíce hektarech vedle další 8 tisícový státní statek. A to byla orná půda intenzivní, nebo takové ne, intenzivní, ale dobré zemědělství, že opravdu se dodržovaly jakýsi osevní postupy, hnojilo se hnojem a tak dál. No a pak vlastně díky dotacím podpoře extenzity se to zatravňovalo postupně a v 97. bylo všechno zatravněné, úplně všechno. Jo. Tady bylo tak 70% rozoraných, takže se pěstoval lén, brambory a prostě krmné plodiny a všechno. A to bylo zatravněné. A tehdy zase to bylo dobré z toho pohledu, že přišli povodně, tom první povodně, což jako kdyby to bylo pod jako rozoraný, tak jako to bylo brutální eroze. Jo. Takže to, z tohoto pohledu jako to bylo štěstí, ale začaly dotace vlastně do zemědělství a během 2 let byli všichni ekologičtí. Jo. Takže potom já jsem zase s takovým ušklepkem se jako říkal nazdar ekologičtí hospodáři. Jo. Takže oni samozřejmě ne, že by to dělali to kvůli těm podmínkám, protože to byli dobrý a vlastně, ale byl to nějak defel jakoby těch unijních nějakých rozhodnutí i českých, protože aby se vlastně nic nepěstovalo tady, protože byla nadprodukce, tak aby tady byly krávy nebo ovce. Že? A ten máš začátek, která je někde na statku? To už se můžu vrátit, teda, tak tam ty začátky vlastně byly, jednak samozřejmě člověk přesvědčený odmala, co se týče ochrany přírody a vnímání přírody a prostě ornitologie taková jako dětská, materská. Dneska se tam to naštěstí už konečně podařilo dostat do firmy s těma ptáčkama, že to téma vlastně jako začíná být nosný pro nás jako ve firmě ochrana přírody. Ale ten začátek byl vlastně, že zájem o přírodu, takže jako studia na střední škole, a pak na vysoké škole, kdy vlastně jsem se poprvé od té ochranařiny dostal vlastně k té praktické části v zemědělství, že diplomová práce byla vlastně integrovaná ochrana rostlin, což byl vlastně, a tam samozřejmě jsem se dostal z biologickému, tehdy se říkalo zemědělství, ekologickému zemědělství, tak jak to bylo v západní Evropě, z literatury, že člověk vlastně zjistil, že něco takového funguje, že se něco děje takového. A že vám skáču do řeči, mluvíme o zemědělce teda. O vysoké zemědělské. Tak no, jsem... jste byl... Prosím? Na který? V Brně, tam jsem všel, nebo nastoupil, myslím, v 79. roce a vlastně ta diplomová práce byla jednak o ochraně, integrované ochraně. A v podstatě člověk se tam dozvěděl všechny ty souvislosti, jak se to dá dělat, jak různé prahy škodlivosti škůdců, že to není potřeba stříkat, že je potřeba prostě dosledovat, vyhodnocovat, ekonomické prahy škodlivosti. Dozvěděl se o tom vlastně o PCB, že o socialismu ty informace moc nebyly, ale tam v té literatuře a ve škole se to člověk dověděl, co bylo za problémy, že jo, jak se to jmenovalo, ta knížka v 62. od té
vzpomenu si. No, prostě to byla taková přelomová kniha o PCB a podobně, vlastně jaký to průšvih, že jo. Takže v podstatě ten zájem ve škole a až teď jsem zjistil vlastně, že nebo když jsem se začal ekologické zemědělství jako hospodaří, když jsem začal, tak jsem vlastně zjistil, a vlastně ve dvou etapách, nejdříve vlastně když v tom 92. třetím, a potom teď, jak jsme začali před 10 roky za farmě, že vlastně ty skripta z Vysoké zemědělské jsou úžasnou učebnicí ekologického zemědělství, protože ty byly skvěle postaveny, ty byly myslím z 72. roku, že tam bylo o biologické ochraně nebo biologických jako postupech v zemědělství, o fyzikálních postupech, o chemických postupech, mechanizačních postupech, jak pracovat s půdou, jak redukovat plevele, jak škůdce, střídání plodin, všecko tam bylo. Jo? A to je pro mě pořád učebnice, když prostě si chci něco ověřit, to tam fakt jako bylo. Jo? To je všecko je známý, to je v tom zemědělství se to opakuje, tam se nic nemění. To je jenom ten biznis obrovský agrární to přetočil ke svému obrazu. Jo? Takže, a ty zásady fungují. Jak se ty skripta jmenovaly? Vzpomenete si? Rostlinná výroba. Rostlinná výroba, ekologická. Ne, normálně, klasická, tam se neučila ekologie, to bylo normální, tam chemie, tam byla i ta chemie, ta byla napsaná, co se používalo. V té době bylo štěstí, že vlastně, nebo to až potom jsem nastoupil do práce, vlastně tak bylo štěstí, že, že vlastně tam nebyly valuty na herbicidy, které se většinou dělali v zahraničí, tak se vozilo jenom něco, takže fakt jako se s ním šetřilo. Jo. A samozřejmě se postupovaly takové ty selské pravidla, střídání plodin, jo, meziplodiny, krmné plodiny a tak dále. To se dodržovalo, takže doopravdy té chemizace nebylo tolik. No. Takže to bylo vlastně první kontakt s tou diplomovou prací ve škole, no a potom jsem vlastně po vojně nastoupil na státní statek Hanušovice, tady přes údolí, do pusty Žibřidovic, taky krásný, ještě vesnice, taková ještě zapadla, asi jedna z nejzapadlejších tady byla. A tam jsem začal dělat agronoma a v podstatě samozřejmě zase ten zájem o ochranu přírody, takže jsme založili Český svaz ochránců přírody a dělali kolem, prostě zachraňovali kytičky a žabičky a tak dále. No a samozřejmě vlastně ještě když se vrátím to rozhodnutí, a to se mě hodně potvrdilo, že ochrana přírody, když jsem se rozhodoval jako na vysokou školu, tak byla taková úvaha, tehdy byla jediná škola, myslím, Univerzita Paleckého v Olomouci, která vyučovala ochranu přírody. Ale takovou tu všeobecnou, že jo, těch chráněných oblastí, a tak jsem tam chtěl jít, jakože mi to bavilo. Ale pak jsem si jako, že jsem nebyl zase takový lumen, že bych zvládl jazyky a takové věci, tak jsem, a tu biologii, tak jsem si to jako rozmyslel a šel jsem na zemědělku. A to se mě potvrdilo a vlastně v celém tom životě, že je super, že když ty lidi jsou odborníci na obory různý, ať je to strojařina, chemie, zemědělství a mají přesvědčení chránit nebo to environmentální myšlení, nebo jak to říct. Jo. Že to je strašně důležité, že ta odbornost, že dost často jsem se setkával v praxi s tím, že ty lidi, kteří mají všeobecný pohled na životní prostředí a nemají tu odbornost, tak jsou spíš jako problém pro a dělají špatný jméno. Jo. Jako dost často takových případů je. Nechci to obecňovat, ale prostě mám takový ty, jo, tak mě to tak vychází, no, ta zkušenost taková je. A tím nechci nikomu ubližovat, jo, tady v tom, že to není jako obecný, ale dost často se s tím setkám. Takže to je, takže tam jsem začal vlastně pracovat. A samozřejmě, jak jsem říkal, tam se hospodařilo naštěstí dobře, měl jsem tam skvělý kolegy, tam byl můj vedoucí, byl pan Zavadil, který byl sedlák, který ho jednoho dne posadili tamhle někde u Zlína do vlaku s celou rodinou a v 46. a ten vagónem je odvezli tam někde do těch Hanušovic a tam je posadili na statek a dělejte, co umíte, že jo? To byli kulaci, kteří potřebovali trošku toho, takže to byl úžasný chlap, koňák bez vzdělání, ale úžasně inteligentní chlap.
A takže to byl jeden člověk, který prostě tu sedlačinu. Pak samozřejmě na střední škole profesoři, kteří ještě jsme měli štěstí, že taky nás co si naučili a myslet prostě a používat selský rozum. A byl tam taky zase další agronom, hlavní skvělý Pražák, který ho taky po revoluci, nebo po, ne revoluci, ale po 68. vyhnali do pohraničí, který tam měl jako předseda družstva a to začal podnikat v 68. pak jako je sekli, tak ten dojížděl až sem do Hamšovic, takže ten to byl taky úžasný člověk. Takže to bylo jako díky tomu, že tam tito lidi byli, tak člověk se učil od nich velmi a vlastně to hospodářství, jak jsem říkal, už bylo jako celkem jako dost dobře se hospodařilo, ty postupy agrotechnicky především, tak ty se tam používaly, takže mě to vešlo do krve, že to funguje, že všechny ty předplodiny, vojtěžky, lůzkoviny, střídání plodin, že to funguje. Ale tam byl jiný problém za socialismu, byl takový ten šlendrián jakoby, lidí, že, jo, že se navezli vagóny dusíkatých hnojiv nějakého letku a hodili se na hromadu a pak na to pršelo a teklo to do potoka. Nebo když přiletěli Poláci, kteří trhali rekordy, aby se dostali do Saúdské Arábie za odměnu lítat a hnojit, tak trhali rekordy a prostě to hnojivo lítalo do potoka, do řeky, do vodních zdrojů, tam ve školce, kde dole byli, tak prostě najednou jim stokrát nebo kolikrát stoupil obsah dusíku ve vodě, jo, a tak dále, jak to řešili jsme a tak dále. Jo. Takže to byl ten problém toho socialistického zemědělství. Takže to člověk viděl, že to je špatně, no a pak člověk, jak se otrkal během 2-3 let, tak jsme začali vymýšlet a už zase právě to jak jako už jsme už nejenom ty kytičky zajímaly, ale tam se dělali jiný šlendriány, se dělali třeba náhradní rekultivace. Jo, tak jestli to je takový, když se v Praze postavilo sídliště na poli, tak se muselo dát náhradní rekultivace jako hektar za hektar. Nebo, jo, a ještě v bonitě, tak třeba hektar v Praze, tak 2 nebo 3 tady na horách, tak se likvidovali se meze, likvidovaly se ty hromadnice, co uvidíte tady úžasný, co tady lidi jako nanášeli šutry, že jo, a tak dále, tak to likvidovali a chtěli to zatravnit, do dneška tam téměř nic neroste, protože to je blbost, jo, vysoušeli se mokřady a tak dále, jo, takže... Během celého socialismu? Jo, během ten socialismu, já jsem zažil takový ten už krásný socialismus v práci, ten konec, jo, těch 90. let, jo, tak to bylo těch posledních 5-6 let v práci. No a dovolte si takhle někdo představit, že se to fakt takhle posune, to, co se stalo dneska, že jo, z toho, jako ten agrobiznis, jestli to je jako fakt děsivý, jestli to tenkrát někdo dovolte představit, že to se, až takhle se to jako zvrtne. Nám se to zdálo, jako, že je to hrozný, že jo. Se hospodaříš, jako, ne hrozný, ne, ale ten šlendrián byl, jako, že se hospodaří jako špatně, proto jsme se pustili vlastně a přemýšleli, jak tu ekologii dělat. Jsme začali a určitě ne, jako to jako představa, že to takhle bude jako brutální, tak na tom západě, no tak na druhou stranu, na tom západě to víme, jako to nás děsili všetci, kolik tam spotřebují hnojiv, kolik chemie, takže v podstatě tam to bylo jako daleko ve větší míře, tam byly dvoj-trojnásobné spotřeby právě těch pesticidů a hnojiv, takže jako to jsme tušili, že ten směr tam jde, že jo, jako to, ale člověk si to nedokázal jako prakticky představit, že až to viděl, jo, až to, jo, takže to bylo takový, takže to v podstatě, no, takže jsme začali řešit to životní prostředí v zemědělství, vlastně tu odbornost, jak to dělat, co zlepšit, co se dělá, no a to už byli zase kamarádi, naštěstí nás bylo spousta spolužáků takového podobného myšlení a lidi další, kteří se nabalovali. Takže v tom, podle mě to bylo fakt v tom 87. už jsme začali o tom mluvit, začali jsme se bavit a začali jsme řešit vlastně, jak ekologicky hospodařit. A to už Karel Merhau tehdy z Mladé fronty, nebo byla to Mladá fronta, jako novinář, to byl takový organizátor. Potom Jirka Urbán, spolužák, který dělal zase tady v Dubicku, v takovém informačním středisku, nevím už, jak se to jmenovalo. Pak jsme se seznámili ještě s Richardem Bartákem, který byl následně potom
náměstek ministra, takový ten. Takže to bylo celo československý? V podstatě ano, pak tam byl Milan Drgáč právě z těch kupaní, že jo, tak se tvořila ta skupina a nabalovali se lidi, kteří jsme se prostě nějakým způsobem, ani nevím jak prostě, možná ten Jirka Urban hrál takovou roli, že on byl vlastně v tom centru těch informací, on zajišťoval, to byl vlastně takový středisko, který zajišťoval pro zemědělce informace různý a tak dál, takže on se s těma lidma potkával a dával nás dohromady všechny. No a to tehdy byla první taková akce, jsme tady vlastně tam nabrané, že tam jsme začali vymýšlet, jak by to šlo ekologicky hospodařit. V té době už třeba nějaké krávy, že to tady nebylo běžný, beztržní produkce, se dovezly první, takže to tam bylo nabrané nad branou na takové stádo, takže to bylo takový příklad té extenzity. No a samozřejmě pak jsme vymýšleli nějaké ty farmy. Tak jedna z těch farem měla vzniknout v Nových Losinách, to je tady, to už je srovnaný ze zemí. To byl taký kravín, který byl, měl malý kravín, takový idylický, jsem to tam měl strašně rád, když jsem tam dělal. A tam byly pole kolem, taková farma, kde by bylo, já nevím, 400 hektarů. A ten kravínek, ale on byl na potoku. Jo, to byl, a to jsem to mě lákal, jsem říkal, na potoku to protíkalo kolem toho, těsně na pohraně toho kravína, ta močůvka tam pravidelně tekla. Jo, ale nebylo to nic, jo, to jsou horší věci, ty struži tam rostly z toho, ale někdy to tam hrklo, jo, a víc a tak. Jo. Tak jsem říkal, tak to dáme dohromady a udáme tady ten projekt. Tak jsme tehdy naplánovali vlastně, a to právě díky tomu Karlovi Merautovi a tehdy vlastně za socialismu, co bylo povolené nebo trpěné, byli brontosauři, že jo, ten, nevím, jestli si to máte povědomí u Svazu mládeže, že jo, takže oni jako ochrana životního prostředí, tak to už tedy pochopili komunisti, že to musí jako nechat a ti mladí, ať se vyblbnou. A takže to bylo jakoby nějak akceptovatné a právě ta parta těch lidí si vymyslelo ekofond a to byla úžasná věc zase, že to byla loterie, kterou loterii se vybrali peníze a z toho se odměnili projekty, které ekologické projekty. Jo, ale to bylo v nějakých těch mateřidouškách dřív, to tam vyhlašovali, spavotky, jako v nějakých takových, ABčku a v těchto letech, ABC, jako takový ten časopis. Jo, úplně se mi to vybavilo, že na to byly, jakoby ty, no, že pak ty vyhlášené vítězové, jako co si za to tam. Tak tam jsme byli my, na druhém místě potom, a vlastně takže my jsme prodávali losy, že jo, organizovali, tak bylo to super, jo, že jsme se potkávali a tady to diskutovalo, pak to trošičku nějak tam se protáhlo. No ale bylo to tak, že jsme vlastně s tím projektem, tři projekty, to byla zelenina v Dubicku, farma v Bílých Karpatech a my, tady táto farma v Nových Losinách, že jako projekt ekologického hospodaření, tak jsme dostali, myslím, druhou cenu a tehdy nějakých, ta odměna byla 240 tisíc, jestli se dobře pamatuju, což na tu dobu, že jo, dneska by to bylo 2,5 milionu třeba, nebo ještě víc. Tak jako taky nic moc, ale prostě bylo to tam. No, jenže samozřejmě to už bylo jako dost pozdě, protože tehdy byly takové obstrukce, když jsme měli sezení právě jedno s tím Karlem Rautem a vlastně vysvětlování ekologického zemědělství a teď tím zvali se tam ti náměstci a ředitelové, někteří přijeli, někteří ne. A aby jsme jim to vysvětlili, tak tam došlo k konfliktu, že vlastně Richard Barták tam začal vysvětlovat, že ti zemědělci moc hnojí a že to paní agronomce, která to neunesla a prostě odjela s Volhou, panu řediteli a to bylo myslím v pátek a v pondělí jsem byl na koberečku, že teda žádný agronom páté kategorie nebude určovat koncepci podniku. A pak na OVKSČ nám to taky zarazili, těm dalším farmám taky, jo, takže přece nemůžeme říkat. No nejdřív to jako celou dobu to trpěli, jo, jako, protože jsme byli zaštítěni tím protosaurem, ale ten moment, kdy šlo, že říkáme, že máme zdravější potraviny než to, a přece to chcete říct, že ty nejsou zdravé a tak dále. Takže to bylo takový, jako to bylo v tom 87, 8,
nebo 80, no 88 to bylo, myslím. No, takže to byly takový, jako, že jsme se takhle handrkovali a to, ale dobrý, no. Tak to nějak jako utichlo a potom vlastně nastalo to, že vlastně mě to zarazili ten projekt a ono to ještě nebylo vyhlášené jako ta cena. A potom, až to bylo vyhlášené někdy na jaře 89., tak kde vlastně tam máme dole ten článek z té Mladé fronty z 89., tak právě od Karla Merhauta, tak vlastně Karel Merhaut, tehdy ještě Volek, on se jmenoval novinář, ne, jak on se jmenuje, Volek, byl to Volek? Myslím, že ano, si vzpomenu. To byl ekologický novinář tehdy z Mladého světa, úžasný chlap, a který vlastně, a lidi kolem něj, včetně toho Karla právě, tak no, různě řešili dlouhé stráně, jako ty ekologické průšvihy, jo, tak fakt jako se naváželi už jako dost. A tak je neměli rádi, ale fakt ta ekologická linie fungovala, tak ten Karel Merhaut, že udělají tady na Moravě autobusem objezdí všechny ty ekologické různé problémy nebo úspěchy nebo a tak dále, tak mě volá, že teda přijedou s novinářem. A já jsem říkal, jo, ale to už musíš volit náměstkovi, já nemůžu tady v tom nic dělat, protože to jako nejde. Tak on volal náměstkovi a domluvil se to a ani mě, a pak nějak, tak telefony nebyly, že jo, tak nějak to tak domluvil, že jo, ti mu to slíbili, že teda zase to politicky vyložili dobře. A teď tam, že přijedou a teď se mnou nikdo nebavil, jo, na té farmě. Já jsem říkal agronoma, že, a nikdo ani. A pak až ten kluk říká, místo sečení, ten traktorista říká, místo sečení, tady uklízíme kravín, jo, tam, jak to tekl ten hnůj do toho potoku. A tak se mnou nikdo nebavil, ani ten skvělý vedoucí. A tak dále. No a tak vlastně to bylo, jako, že oni to objeli, něco napsali, a to nebylo tak podstatný, ale v podstatě to byla ta změna, že ještě v létě 89 vlastně se mě naskytla možnost jít sem do Starého města dělat hlavního agronoma. A takže jsem to uvítal velmi rychle a šel jsem pracovat, jo. Takže to bylo ještě léto 89. Pak jsme dostali, to byl můj první výjezd na západ, jsme dostali v říjnu 89 ještě za odměnu, ještě zájezd do Kolína na výstavu do západního Německa. Tak to bylo v říjnu, takže to bylo chvilku před revoluci, tak jsem poprvé viděl kapitalismus. Takže to bylo díky právě tomu projektu. No a vlastně tak, jak se to seběhlo, revoluce a tak dále, takže ten projekt vlastně běžel. No a běžel a vlastně ty peníze doopravdy se byly. Pak jsem hned tady vlastně v tom 90. roce se domluvil s ředitelem. Naštěstí to byl jako dobrý ředitel a řekl, dělej si, co, jak chceš, je to na tobě. Tak jsme vyhlásili ekologickou farmu Kunčice hned, jo, že, a přetáhl jsem ty peníze, co jsem na ně slyšel, že jo, jsem říkal, mám tady, že ty ostatní farmy taky jako nedopadly, jako, že nemohli to rozjet, tak to zůstalo tady a tak jsme založili vlastně první ekologickou farmu Kunčice a začali prostě se snažit, no a tak vlastně, no a pak v tom roce 90 vlastně, nebo člověk už jsme vlastně se bavili a to už jsem potom někdy půl roku, rok na to potkal Karla a už jsme prostě tady ty diskuze a všichni jsme byli jaksi nadšení a podnikat a něco prostě tvořit. Nic jsme neuměli, že jo, nevěděli, co je podnikání a nic. Takže ale prostě to nadšení bylo, to bylo krásná doba. No a takže i ředitel na statku to podporoval, v podstatě se vymýšleli, že nějaké zpracování, mlynářské zpracování obilí, z jatka, mlékárna a tak dále, ale bohužel ten ředitel postupně jako si to tvořil pro sebe, že to zprivatizuje, takže jsme tam neviděli úplně parketu. No ale ještě zpátky k tomu pěstování, že vlastně zhruba rok a půl nebo tak nějak jsem, jak jsme založili tu ekofarmu, tak jsme začali hospodařit a samozřejmě vždycky, nebo co
Strýc byl teda mlýnář, můj strýc byl mlýnář, takže jsme se bavili, co se dá dělat tady v těch podmínkách, co se dělalo, nějaký pamětníci, co byli a podobně, tak na horách, jo, takže zase už tady jsme měli takový pamětníky Němci, jo, děkuji. Němce, kteří tady bydleli a zase nějakou tu historii znali, dávali dohromady. No a tak samozřejmě plodiny jako špálda, že to jsme se dozvěděli zase díky paní, ta svatá Hildegarda, to paní, jak se jmenuje, Karle, ještě píše do dneška Valtra Gregorová, to byla průkopník špáldy a léčebných vlastně účinků té špáldy, jo, hned od začátku, kdy to bylo taky, že jo, vlastně člověk se od ní dozvídal vlastně spoustu informací a tak dále, takže ta špálda nakonec zjistil, že se tady pěstovalo kdysi dávno, než ju Hitler zakázal pěstovat, že měla malý výnosy, to sami s pohánkou, vlastně to už jsme pracovali ještě předtím o pohánce, že vlastně tady nahoře se jako hodila a pak jsme zjistili, že vlastně ti Němci to pěstovali jako redukcí plevelů před lnem. Jo. Ten len je velmi choulostivý, on je řídký, tak je choulostivý na plevele právě na pír. A ta pohánka, když se podaří, tak ona prostě ten pír potlačí jednak tím porostem a jednak má i nějaký výměšky, který ten pír nemá rád. Takže to se tady dělalo, ten tady od nějakého 17. 18. století. Zase, co se sem dotáhlo, jo. Takže to byly věci, které, a pak zjistíte, že vlastně to tady fakt jako sedí, že klimaticky ty tvrdé podmínky, že se tomu daří líp než čemukoliv jinému, ta pohanka, krátká vegetace, což tady je, jo, v Praze vám bylo horko, tady vám je zima, že jo, a tak dál, takže to tady je normální a to jde, no, tady je. Takže vlastně toto bylo, no a teď vlastně, co bylo, tak špáldu, že jo, sehnat špáldu, tak to byla první ta historka vlastně, že špáldu kde sehnat, no tak naštěstí kamarád Honza Moudrej už vlastně, no to ještě jsem neřekl, že někdy vlastně v 90. roce, někdy leden, únor, březen nebo tak nějak, byl první vlastně zakládající konference Svazu pro bio. Svazu ekologických zemědělců, jo, tak to se nás tam, no, to už byl, kdy Havla, to už byl Havel prezident, těsně byl prezident, takže ještě on, my jsme mu posílali zdravici jeho nám, to bylo krásná atmosféra, že jo, taková, a tam se sešlo, já nevím, to Jirka Urban by upřesnil, 300-400 lidí, jo, jako, kteří fakt jako z republiky. No, právě to bylo úžasné, že jak jinak ti zemědělci, kteří začínali soukromně hospodařit, chtěli, prostě byli naštvaní na ty kolchozníky, že to dělat jinak. Pak tam byli lidi třeba, co zakládali zdraví výživy. To bylo takový specifikum České republiky. To jsme měli obrovské štěstí, že vlastně z toho východního bloku tady bylo spousta lidí, kteří fakt šli do toho a založili ty zdravý výživy, ty obchůdky kameny, jo. Což bylo vlastně potom, jak jsme začali podnikat, tak to byly vlastně naši odběratelé, kteří vlastně fakt jako jsme se podporovali vzájemně, což bylo jako skvělý, když pak Karel rozvážel jako obchodní po republice a tak dále. Takže to byli tito lidé různě a takový nadšenci. Takže to bylo to, no a takže to a potom vlastně jsme řešili, co pěstovat, že jo, takže se začalo řešit, utvořili jsme si nějaký statut vlastně, to nebyl žádný zákon, žádná norma, nic, tak jsme si utvořili sami, převzali jsme a teďka právě naštěstí bylo obrovský štěstí zase ten Jirka Urban, on asi 11krát žádal o výjezd do Holandska, 10krát mu to zamítli, nebo jako za komunistu, že jo. On měl kontakty, on dobře německy učil už, my jsme to flákali, takže to domluvil a hned se tam začalo jezdit a obrovský, jakoby, pro mě to bylo obrovský přínos, že člověk to tam viděl, jak to funguje, desítky let, hlavně jsme jezdili tady první výlet do Rakouska, že jo, tak vůbec to zemědělství. To byla taková první cesta do Rakouska a ta byla hodně, hodně úspěšná. Kdo tam byl, Karle, nebyl tam ještě vlastně na té první cestě, myslím.
že vlastně jsme jeli do Sonentoru, to byl první obchůdek ve Cvetlu. Je taková malá zdravá výživa, tak poloviční tato místnost, nebo jo, kdy začínal Gutmann. Tak tam, z toho zešlo, potom to Jirka Urban jako spojoval, ten Tomáš Mitáček s ním založil pak firmu, díky této cestě, pak ještě Delacon, zase tam jsme byli na návštěvě, tak taky potom jeden spolužák s nima založil firmu, pak jsme byli vlastně ještě v Línci u toho Karla, jak se jmenuje ten mlín v Línci, Štrobl Míle, tak s ním jsme dlouhodobě spolupracovali, tak to byl taková pro nás zase motivace, že ten mlín asi by bylo možný a tak dál. Takže to byla taková cesta, kde jsme vlastně poznávali a různý zemědělce viděli a tak dál. A pak hodně do Švýcarska jsme začali jezdit právě díky Jirkovi Urbanovi, tam vznikla nadace SFAO, jak se jmenovala, no, teď nevím, pro východní Evropu, Margrit Líš, Švýcarka, úžasná ženská, která vlastně tam dotáhla desítky nebo spíš stovky lidí, kteří vlastně prošli těma školeníma, farmama, což bylo jako pro mě to byl, nebo pro část lidí to byl velký přínos, část lidí si to nekázala přebrat, ale v podstatě dneska spousta lidí, kteří tam byli, tak hospodaří. Jo. Takže šlo o to jako získat to know-how, jak se to dá dělat tím způsobem? Prostě nasát tu vlastně, pro mě to bylo, že většinou to bylo ještě v biodynamici, že jo, takže oni fakt tu filozofii měli až jako ty úžasní lidi, kteří to měli promyšlený už tehdy v té době, kteří už hospodařili. Pro mě tam měl příklad, v podstatě tam jeden farmář na farmě v horách, nějakých, já nevím, 1200 metrů nebo kolik to bylo, pršelo tam 1800 mm a on na svahu, kde orál vlastně jako lanem, to je lyžařský vlek, jo, takový svah, to znamená, já nevím, kolik to mohlo mě stupňů, tak tam pěstoval brambory, jo, jako. A žádná eroze, že tam bylo tolik humusu, jo, a tak dále. Jo, prostě to byly takový podněty, že člověk jako pochopí, že to prostě jde, že to má smysl, že to funguje. A to do dneška člověk má vždycky před sebou, když si vzpomene, když něco podělá, takže že to přece musí jít, že to musí dělat akorát jinak, že jo. Že to prostě je chyba, ne v tom, jako, ale jasné, jako, že to je chyba v tom, jak jsem to udělal, ne v tom, jak, ne v tom systému, že jo. Takže to byly jako úžasné ty školení, to si myslím, že bylo velmi dobré, že ty lidi se i tak nějak provázali. No a tak vlastně zpátky tady ve Starém Městě, že vlastně jsme začali hospodařit, takže jsem se přesvědčil v těch prvních dvou letech hospodaření vlastně, že třeba ta špálda a pohanka jde tady pěstovat, že jo, to ještě tu špáldu, vlastně to jsem neřekl, to pašování, a to máte komplexní, tak jo, takže kamarád, zase Honza Moudrý, který hospodařil a tehdy začal chviličku, myslím, už byl dokonce, nebo nebyl, ani nevím, na Jihočeské univerzitě, ještě nebyl, on byl učil na střední škole někde tam v jižních Čechách a tam Bystřice pod Landštejnem, nebo ne, z té Nové Město pod Landštejnem, tam zase měl kamaráda. A tehdy, jak ten Dinsbier stříhal ty dráty, to bylo chvilku potom, jsme tam jeli a tam samozřejmě byli ti pohraničáci s čoklama, samopolama a teďka domluvil tam, že samozřejmě oficiálně to nešlo, to ještě nefungovalo žádný, že tři pytle špáldy, že teda, že tam nám ten zemědělec přes hranice nějaký kamo, že oni zase tam měli nějaké svoje kontakty už. Tak v podstatě nějak tak tak tady toto, že nám dá. A pak mě to Honza až teď nedávno říkal, že ale ty to nám nedal, to ani to neplatil. To byla výměna za tři basy piv hanušovického šeráku už tehdy. Tak to jsem si už nepamatoval. A máme krásný ten divadelní hru od opašování špaldy, tady místní soubor, a i to máme natočený někde. Místní divadelní soubor nám to udělal, takže to bylo to pašování špaldy a tady vlastně posledně jsme k 20. narozeninám firmy tam postavili ceduly a u pole, kde byla první špalda rostla ve Starém Městě, tak tam se půjdeme podívat.
Takže to tam tak ta špálda, že ho rostla, ale jsme ho namnožili a to byla první špálda jako v Čechách, takže to jsme namnožili. A dneska to je jak pro firmu, tak pro spoustu ekologických zemědělců jako nosná hlavní plodina. V podstatě to bylo jako synonymum ekologického zemědělství. A dlouho jsme zase díky tomu vysvětlovali, že ekologické zemědělství se nerovná vegetariánství, ale že je to komplexní, jo, takže to zase byl takový extrém zase, že ty lidi to vnímali. No a takže vlastně tam potom jsme dělali pohanku, taky už jsme pěstovali, no a teďka najednou jsme to měli na dvoře, že jo, už, nebo v hale a co s tím, že jo, jeden rok a druhý rok se dopěstovala, co s tím, tak něco jsme prodali jako na osivo, no ale zemědělci už se ptali, no a co s tím, komu to prodáme, že jo. A to bylo tehdy, no, postupně ten svaz díky tomu vytvořil nějaký, to bylo ale až v kterým roce to nařízení, to bylo v podstatě se tam, to by měl svaz nějakou předpis o ekologickém hospodaření a pak ministerstvo vydalo, to bylo prostě jenom, ježi, jak se to jmenovalo, to nebyl žádný zákon ani vyhláška, nic, prostě jenom nařízení ministerstva, jo. Ne, ani ne, to nemělo žádný zákonný rámec, to bylo prostě jenom, že ministerstvo to díky tomu Richardu Bartákovi vzalo, on tam vymyslel nějakou, to tehdy byl minister, ještě ten zootechnik, on se jmenoval. Taky divočák, no, tak zootechnik, veterinář, tak. Tak oni tam dělali, to byla krásná doba, jo. A tehdy ten Richard Barták vymyslel dotace do ekologického zemědělství, tak vlastně jsme na A4 hodili jakoby dotační žádost ve volném stylu a sešli se x jako záměrů a to bylo krásný zase doba, že jste nemusel mít stavební povolení, protože všechno bylo vše ještě v tom 90. roce, a takže to nemusel jste nic řešit, jo. A tak já jsem tady vlastně vymyslel rekonstrukci kravína na volné ustájení, to bylo, tehdy začínalo, to, jako v ekologii to bylo jako, že to je ten správný směr, že jo, zvířata na volno, jinak všechno bylo vazný a tak dál, do jirnu, plus teletník ještě, tak na to jsme dostali tehdy asi 2,5 milionu korun v té době, takže za to jsme to postavili tady, bohužel z místní akční stavební skupinou, kdy to bylo drhlo, ale jako, postavilo se to, takže to jsem obrovská zkušenost, že jsem si to řídil sám a že mě v tom nechali, tak když na toto jsem sehnal peníze, tak ať si to utratí. Martin, prosím vás, to byl ještě statek? To byl státní statek, ano, farma Kunčice, kde vlastně to bylo za státního statku. Ale se sídlem tady, nebo? Staré město už, ano, staré město, farma Kunčice, no, takže to bylo, no a no a potom vlastně, jak jsem říkal, ten pan ředitel, že jednak už si to měl snahu to privatizovat pro sebe, mu se to podařilo nakonec, což byla taková výjimka v republice, že většinou se ty statky roztříštili nebo rozdělili na farmy a v podstatě, a pak to taky ten tlak té produkce, že nějaká je, a tak samozřejmě něco, co budeme dělat. Tak s Karlem už jsme se poznali, on tady vlastně taky přišel kvůli chaloupce, že se mu zalíbila krásná chaloupka, a že sem půjde a dělal na pile, vlastně jako strojař, na státním statku na pile, a vlastně tak jako generace zhruba stejná, takže jsme se začali potkávat a tady ty věci řešit a vymýšlet, a tak pak jsme jeli už vlastně někdy do Švýcarska se podívat na nějakou cestu jako vlastně na mlýnské zařízení, tak už to zrálo. Spolu ještě předtím jsme jako jezdili, co budeme dělat vlastně, už jsme se bavili o tom, jsme rozmýšleli, co budeme dělat, čím se budeme živit na tom statku, že to nemá perspektivu, protože my chceme podnikat. A takže jsme vymýšleli mlíkárny s nějakýma kamarádama a něco ještě, různé takové aktivity, no a nakonec uzrálo to pro bio a že jsme se rozhodli právě pro ty obiloviny, že bychom mohli zpracovávat, takže ta cesta do Švýcarska, on jako strojař, tak tomu rozuměl. Tady tomu, tak jsme vyjeli na takovou dramatickou cestu 105-kou, škodovkou a tak dále. Tak jsme tam prostě zase, on tam nasál vlastně tu atmosféru, ty zemědělce,
a všechno, takže se nadchl a takže jsme začali vlastně s probíjem, že jo. Já jsem tam hned na jaře začal, Karel se zase do roka připojil, ne, ani ne, možná do roka v létě už, jo, takže a to jsme teda pronajali tady vlastně ten starý sýpku, kde vlastně nebylo nic, jenom sklady a tam, že postavíme mlýn, že jo, takže to vlastně začala ta doba mlýna zpracování špaldy a pohánky, takže ty zkušenosti jsme sbírali u nás samozřejmě, nikdo moc tomu nerozuměl, jedinej pohankář byl pan Šmajstrela, ale ten měl takový kafemilejnek ručně dělaný, takže to nebylo úplně, no to kdybyste viděli, to bylo úžasné. Tam měl převody z rávku kol a různých gumiček a tak. Teď už to tam má jako vylepšený hodně, ale jeho děda, myslím jeho tatínek to tam měl. A tak to on dělal pohanku. A jeho brácha, to bylo taky ještě vlastně předtím, to ještě před revolucí, byl na Slovensku a velký propagátor pohanky. Tak to byl taky takový jeden z motivačních faktorů vlastně na tu pohánku, na to pěstování, zpracování. No a takže jsme začali vlastně tady s probíjem. No. A ten krásný film podnikat v něčem, co bude chránit krajinou. Přišli jste na tohle, jak se proměnilo to, proč to děláte? Já jsem viděl, co máte napsané na nástěnce. A když byste to měli vlastníma slovama říct, o co vám jde dneska a jak se to vlastně měnilo v těch letech za tu dlouhou dobu, jestli to byla otázka třeba, kterou jste si vůbec pokládali, nebo se to prostě tak jako vyvíjelo, jak se to prostě někdy vyvíjí. Jasně, určitě ten vývoj tam byl a vlastně on si to člověk jako uvědomoval postupně, že jo, vlastně všechny ty plusy a mínusy toho podnikání. A té činnosti, co jsme dělali, ale tak jako to přesvědčení bylo dělat to jinak a dělat to kvalitně ekologicky, že to jsme chtěli, ale tehdy jsme neměli půdu, takže budeme zpracovávat a distribuovat. Takže to zdraví, tak člověk najednou v ten moment jako... A ono vlastně, to jsem neřekl na začátku, vlastně ty tři farmy, v podstatě to tak a lidé, kteří zatím stáli, byl jsem já, který viděl ten šlendrián v tom zemědělství a jako zemědělec jsem chtěl to dělat pořádně. Pak byl Milan Drgáč na Karpatech, na Bílých Karpatech, který tam měl strašně rád ty orchideje. Jo, tak jako prostě, aby se ty orchideje tam, jako, že to jsou lokality nádherné, orchideové louky a tak dále, kde on v ten starý Hrozenkov, kde on už tam pracoval, tak to byl jeho motiv. Jo. A Jirka Urban, to tam... Nemůžu říct, že byl hypochondr, ale on byl nemocný dost často, to ne. A byl nemocný, on absolvoval žloutenku a tak dál a různé angíny furt a něco. Nebo žloutenku neabsolvoval, on ze žloutu a myslel si, že žloutenka, tak ho zavřeli do ústavu v Libíně tehdy. To bylo. A pak už ho nemohli pustit, protože ho tam zavřeli, tak si to musel tam odležet. Tu karanténní dobu a tak dál, no a my byli spolužáci, takže, no a tak on měl vlastně to zdraví, že jo, jakoby zase, jo, že prostě ten motiv toho zdraví, jo, a samozřejmě zemědělství taky, jo, takže to už byly na začátku ty motivy, jo, různý, který, proč jsme do toho šli, jo, a všecko se to prolínalo, že jo, takže jsme to už vnímali v té době. No a pak samozřejmě ten motiv bylo vlastně podnikat, vydělat peníze, že jo, vydělávat peníze, živit se, protože jsme nechtěli tady z hor odejít, že jo, někam, jak postupně spousta lidí odcházelo. Ale řekli jsme, že to přece, když to šlo těm Němcům, když pak uvidíte ty baráky tady, a tady, když vás trochu, kdyby vás tady povodil nějaký okruhu 30 kilometrů, tak jednoduše poznáte, kde byla hranice mezi Českem a německým a Sudetama. Že jo. Fakt ti Němci byli za těch 100, 150 let pracovití šíleně. Tady jsou dvou, trojpodlažní baráky běžny a jakmile přijdete do té české části, tak najednou jsou to ty domečky. Jo, takový a tak. Jo, to znamená, oni fakt jako dokázali z toho vytěžit, vidět. Tak mu říkali, tak jinak, když to uměli oni, tak přece, jo, tak musíme taky. No. Takže to bylo jakoby taková za náma taková ta opora nějaká. No a samozřejmě to podnikání bylo náročné, že postavíme mlýn, že
že budeme mlet i konvenčně a tak dál, což se jaksi sice mlýn jsme postavili, naštěstí tehdy nám nedali úvěr, že by nás to potopilo, to říkám teď, až tehdy jsme byli nešťastní, ale různýma půjčkama a různě právě ti Švýcaři nám pomohli od nějakého fondu, taky jsme dostali půjčku a tak dál, tak jsme to nějak polepili ze starého mlýna z nových strojů, tak jsme to rozjeli v 94, že? Jsme to rozjeli, ten mlín. Tři. Mouky začaly, myslím, 93. Už na konci. Na podzim, jo. Nejdřív mouky, pak bylo loupání, špály, pohanky, jsme dodělali. Takže to jsme začali s tou výrobou a začali vlastně s balením a všechny ty útrapy kolem toho, které byly, jsme si prožívali, jako to se dalo zvládnout. No a ta motivace vlastně, jakou jsme šli, tak bylo vlastně ta motivace byla dělat ekologii, dělat to dobře a vlastně pak odbít ty produkty, v podstatě uživit se tím a rozvíjet, že jo, samozřejmě ten sektor. No a postupně vlastně do té motivace vlastně přicházely všechny ty aspekty, čím dál víc environmentální a sociální, to propojení. No, až ta firma, ono to je až třeba po vstupu do Unie, že jo, nebo se to daleko víc jakoby propojilo právě tady tyto všechny aspekty, jo, protože člověk to začal vnímat a já říkám, že už v podstatě to ekologické zemědělství nějak posledních, já nevím, 10-15 let je pro mě, nebo zásady ekologického zemědělství, tak jsou pro mě jakousi životní filozofii, která se dá vlastně promítnout do vlastně všech sfér života, jo, co dělá, a všech sfér života vlastního, osobního, rodinného, obecního i státního, jo, kdybychom se chovali prostě tak, jak kdybychom fungovali tak v té ekologii, že jo, to znamená respekt, že jo, říkáme to Richard Barták, to je náš mentor, on nás skoro málem lískal, jo, nebo na nás řval, když jsme řekli nějaký špatný výraz, jo, nebo nějak to byl skvělý tady na to, že fakt to jsou, že prostě škůdce nelikvidujeme, plevele nehubíme, ale regulujeme, že jo, že prostě to je ekosystém a tam vždycky něco z toho tam musí zůstat, prostě ta vyváženost je a vzájemně se podporujeme, že jo. A to je taková blbost, že jo, relativně, ale platí to a platí to i v té společnosti, že jo. Když pan Cílek, který jsem četl jeho knížku jednu a on taky o tom mluvil, že jestli soused, máte problém se sousedem, že jo, že mu tam něco vadí, nějaká větev, nebo furt se handrkujete, tak není řešení ho jakoby zlikvidovat, že jo, vyhubit, ale je řešení se domluvit, že jo, prostě. Jo, takže to prostě ta filozofie je a člověka to vlastně kdekoliv na to narazí, ale začalo se mě to i třeba v tom rodinném životě, nebo i tak jako promítat až posléze, že jo, že fakt to tak je, že člověk to si propojí, jo, takže. Jak je to dneska velký podnik vlastně? Co vy vlastně děláte všechno? To děláte hodně. Váš, až se děsíme vždycky, že děláme moc. Můžete zlavit počet položek třeba? Co? My jsme začali vlastně tím, že jsme to prokupávali vlastně všechno, jo, od začátku, že jsme byli vlastně v tom zpracování aktivní největší odbyt, že jsme zajišťovali pro zemědělce. A takže v podstatě to se nabalovalo. Nejdřív dost přebytek špaldy, nebo když jsme začali vlastní výrobky, tak vlastní výrobky. Pak byl přebytek špaldy jeden rok, když jsme to mysleli, že to prodáme do zahraničí, neprodali, tak jsme začali s vývojem vlastních výrobků. Vývojem výrobků různě ve službě, jako třeba do dneška ten špaldový program, za to jsme dostali zlatý klás, jo, to kávoviny nám začali dělat, to kafe špaldový, jo, různé těstoviny, různé další špaldo, to do dneška je to jeden z nejprodávanějších výrobků a tak dále, jo, takže to byla taková jedna z etap vlastně, no a pak se nabalovaly pořád další věci, že jo, ten sortiment byl malý, protože jsme zjistili, že vlastně bio je o sortimentu a malý množství,
takže dovážet věci různě ve službě dá zpracovávat, takže tam narůstal ten počet výrobků. Jako před vstupem do Unie to byl obrovský problém. Různý celní omezení a spoustu bariér, prostě to bylo drsný. Dneska to je skoro nepředstavitelné, co se všechno muselo řešit. Takže tyto věci. Potom už, jak se vlastně schválil zákon o ekologickém zemědělství, tak vlastně certifikaci, aby jsme byli akreditováni pro Evropskou unii, aby se mohlo vozit. Jo. Takže my jsme tady jak bojovali, prokopávali vlastně tu akreditaci X kontrol, X různých jak českých, tak hlavně ze zahraničí, různých akreditačních orgánů a tak dál. Takže my jsme spíš jako to vždycky odhalovali ty možnosti nebo ty takové nesrovnalosti, aby to pak z toho byly problémy další. Takže to potom vlastně nastoupila potřeba osív, že vlastně předpis byl v bio osiva, že je potřeba, no tak zase nikdo to nechtěl dělat, my jsme to cítili, jako, že to je, no tak dneska děláme za 25, 30 milionů osiv pomalu. Takže jo, že to je artikl, který je potřeba a zase vydupat to, aby ti zemědělci to kupovali, aby, protože ti zemědělci samozřejmě radši koupili konvenční nemořený osiva a nerespektovali, že prostě když dám bio, tak se vším všudy. Ten tlak naštěstí, já říkám, že jako nebýt Evropské unie, já jsem jako jak se to říká, optimista, nejsem skeptik, ale optimista. Opak euroskeptika. Opak euroskeptika v té unii, protože bez toho, bez unie by to ekologické zemědělství tady strádalo nebo skoro nebylo, jo, protože ty tlaky, jaký byly u nás jako obrovský, tak díky unii se to jaksi ustálo. Jinak bychom měli to ekologické zemědělství by se tady nerozvíjelo takhle. Jo. Takže to je problém. Takže to byly další věci, které jsme dělali, že jo, co jsme ještě, s čím jsme ještě se čím museli zabývat. Karle, přemýšlej. Ten obchod, no. Mě zaujaly ty právě, jak jste říkal na tom začátku, ty zdraví výživy, že to vlastně tady fakt přišlo asi ve správnou dobu, jako jste se navzájem vlastně podporovali. To byl, já říkal jsem, že to byl fenomén ve východní Evropě, jo, že spoustu let vlastně. Cože? To bylo o lidech, o atmosféře, o té politice. Tak my jsme jako po revoluci furt jsme byli braní, jakože nejrozvinutější země z toho východního sektoru, že jo, tak ty lidi přemýšlejí, tak už to zdraví řešili, jo. V té první fázi to bylo spíš hodně vegetariánů, spíš takových makrobiotiků, kteří se tím zabývali, jo, takže pro ně jsme dodávali, ale pak jsme zjistili, jak je to malá skupina lidí, jo, takže pak jsme museli mířit jinam, jo, takže ten marketing úplně jinak předělat a ty výrobky a všechno prostě, jo, tak to byl takový věčnej, jo. My jsme trošku doplatili na to, že vlastně jsme se jmenovali Probio, že nás zakládá svaz Probio, že jo, a pak ale samozřejmě vznikaly další obchodní nebo výrobní organizace, tak nás, tak vlastně pak, že ty výrobní organizace vznikaly, takže teda svaz z toho vystoupil, jsme vyplatili. A takže původní záměr byl takový něco jak v Německu, Bioland a podobně, že svaz má nějakou obchodní výrobní organizaci, která to rozvíjí, což se tady nepodařilo, protože to k tomu byla averze, takže to jsme nějakým způsobem a začali jsme jako sami, jo, a nechali jsme si ten název svaz pro bio a svaz pro bio a pro bioliga a takhle a my jsme furt jako to drželi a nechtěli jsme to měnit. Ale do dneška se s tím setkávám, že to hodně lidí jako maté, hodně lidí to vlastně trošku, no maté, že si to pletou a tak dál. Takže my jsme se rozhodli, že nebudeme ani z hlediska, třeba kdybychom to museli někdy opustit legislativně, takže jsme to neměli ošetřený, takže jsme rozvíjeli značky jako Biolinie, posléze Bioharmonie. Jo, a takže vlastně teď lidi nevěděli,
že jsme firma, že něco děláme, jo, a nevěděli o nás, nedokázali si to propojit, protože ty lidi nebudou přemýšlet krok dál, že jo, nebo jako něco navíc, no. Takže dneska, teď jsme to vlastně teprve poslední dva roky o tom mluvíme a poslední rok nějak v tom děláme, jo, že fakt jako pro bio je ten výrobce, ten zemědělec, ten mlínář, ten... A pak ty značky, jo. Takže to trošičku jsme si museli prostě vyjasnit a nebrali jsme to jako prioritu, ale v dnešní době možná máme trošku handicap tady v tom, který teď se snažíme jako nějakým způsobem dohnat, nebo jak to říct. No. Ještě dotaz jeden? No, ne, kolik je, jestli se ví teda, kolik je, že vemu, že teda Česká republika 100%, tak kolik v rámci této země se hospodaří jako ekologicky, to by mě zajímalo. 11%, ale tam je, na orné půdě je to no, pod 1%, jo. Orná půda je to pod 1%, mám dojem, a ty pastviny, protože vlastně, to jsem říkal, že... Ne, Andrej, to, no, ten prostě je to neobhospodařovaný jako chemicky, ale pasou se na to třeba krávy, že z toho nejsou biotraviny, z toho biosem. No, to je to pohraničí vlastně, ta extenzita, že jo, takže to je... Já slyším teďka od různých kamarádů, že to by v zemědělství jde hodně takových těch Karel Janeček a tyhle ty jako velkou, jako magnáti s velikýma penězma z kasinové ekonomiky. Je tohle třeba pro vás podstatný, že do toho jdou úplně s jinýma záměrema, než... Tak oni mají ty záměry jako dobrý. Tam je to super, že ty lidi vlastně... do té ekologie nejdou kvůli dotacím nebo kvůli, ale že to cítí, že to je prostě, že ten šlendrián nebo to zemědělství prostě je do kytek. Takže máme peníze vrátit teda? Já jako to tak vidím, já nevím jak, ale podle mě ty lidi, samozřejmě pokud to myslí vážně a dotáhnou to, že jsou farmy, které pak zjistili, jak je to krkolomný, tak se na to vykašlají, ale to je vývoj, to je normální, že jo? To bych neposuzoval, ale určitě ten záměr ty lidi, jednak spousta lidí, kteří mají peníze a jsou schopni už je prostě někde skončit s podnikáním, vydělají prachy a chcou jít prostě dělat něco smysluplného. To je teďka jako ten efekt. Jo. A já to říkám tak, že vlastně my jsme, já nevím, těch 5, 6, 7 tisíc let jsme zemědělci. A já nevím, ale prý je na to nějaký název, to si mě poradíte, že jak máte genetická informace, jak, je, jako, jak se dědí, tak i to, ta vlastnost, že tu činnost, že jsme zemědělci, že to je v nás, proto ty lidi furt chcou něco pěstovat, jo, za kytky nebo za oknem v truhlíku a furt. No, je to v DNA, a nevím, nějak co? No, nevím, no, tady toto. Jo, tak je to v nás, protože spousta lidí, a to je přesně ono, jo, že ty lidi vidí smysluplnost, že v tom hospodaření, v tom zemědělství. Jo. A tímhle způsobem. Tímhle způsobem. Že do toho investují, že to je potom takový prostě přečančaný, přeto, dobře, ale to je každýho věc. Jo. To i zemědělci, kteří hospodaří dlouho a dokázali skvěle hospodařit, tak si taky udělali nádherné farmy a tak dále. Takže je to dobře, že vlastně vznikají tyto farmy, které hospodaří normálně, jak říkáme, ekologicky. Já si myslím, že to může pomoct to jako tomu jednak rozšíření vlastně toho ekologického zemědělství a vlastně rozšíření povědomí, že jo. Mají třeba peníze na projekty, které jako normálně by nebylo jako třeba reálné jako vůbec realizovat. Aby ten záměr byl jako dobrý a poctivý, což doufejme, že bude. Že to tam jde, jako, že oni vidí tu potřebu to takhle dělat, jo? Že jednak z těch zdravotních aspektů, společenských a tak dále, že takže to je důležité, že ty lidi jako myšlenkově dozráli k tomu, že to má smysl. Jo, to mě baví na tom, jo, a když je sleduju, nebo jsme se občas s něma potkáváme, tak jako to člověk vidí, jak se změní ten názor. Nejdřív to bylo tak jako, no to je dobrý a to, a pak najednou se do toho pustí a skoro jsou, jak se tomu říká, že jsou papeže, že ještě jakoby úplně prostě takový ortodoxnější, jo, že prostě, jo, že... To je právě, bylo hrozně sympatické, jak jste říkal vlastně, že mně přijde, že jako od mládí jste vlastně jako nesešel z té cesty, že vlastně ten zájem o tu přírodu, jste říkal, že máte vlastně fakt jako od malička a jakože je tam ta linka, jako kdybych měla tady schrnout, co jsem slyšela za tu, já nevím, půl hodinu, tak to dlouho trvalo. Já jsem si to teď uvědomil, když děláme ten moldavský projekt a to bylo taky
že vlastně už tam Jirka Urban tam vzal jako na nějakou stáž a tam člověk viděl, že oni jsou, nebo stáž jako na nějaký poradenství a to už je 6-7 let a tam člověk viděl vlastně, jak je to v začátcích a tak si vlastně to promítl a jak jsme začínali a tak člověku napadlo, že v podstatě hold, je to potřeba vracet někomu, jo? Takže jsme tam začali jezdit a vracet těm lidem o ty informace. Je to jako jo, přesně. Jo. Jo. No, jako jo, mně to připadlo jako logicky, že to fakt jako je potřeba, jo? Že, a pak jsme dostali podporu od České rozvojové agentury a tak pak oni se toho chytli, že to je jako nejlepší projekt, že to je smysluplný a furt nechápali jako ty lidi, že jak je to, že co to je za podnikání, když vlastně 3 roky to přechodné období a nic z toho nemám, jo. A já jsem říkal, tak bohužel v té ekologii to tak je, se musí čekat, jo, na ten úspěch, na tu produkci. A to nikdo nechápe, jo, každý chce tu produkci a ten výnos ještě už zítra, jo, nebo ještě než investoval, jo, takže. Co je 3 roky přechodné období? No, když můžeš pěstovat jako bio. Martinovo. Přechodné období, no, v podstatě je to dáno legislativně. Jakože když přijdete na pesticidový pole, tak musíte čekat 3 roky? Když začnu ekologicky hospodařit, přihlásím se, tak musím 3 roky vlastně projít přechodným obdobím, které vlastně je o čistě půdy, změně na spoustu podmínek. Samozřejmě a ta půda se ale nezmění za ty 3 roky, většinou záleží, jak se na ní hospodařuje předtím, ale ti farmáři, a i my to vidíme, 8-10 let třeba nemusí stačit, jo že doopravdy někdy ty problémy, které tam byly, že se nedají tak rychle napravit. A než přijdete na to, jak to napravit, co je lepší, jo, takže to je proces jako dlouhodobý, jo, ta práce s půdou, takže to je třeba jedna z věcí. Jo. A to přechodné období třeba v biodynamici mají, myslím, že 5 lety, jo. Jo, minimálně, jo, protože má to logiku, člověk poznává, že to fakt má jako smysl, že jo. Takový to dlouhý přechodný období a samozřejmě spoustu dalších opatření. A pak si taky myslím, že málo kdo to má v sobě tak silný jako vy, že jste prostě byl na tu ekologii a udržel jste se. Prostě spousta lidí se neudrží, protože se narodí ve městě někde, nemají k tomu vztah. Možná ano. A nebo ho zláká něco, nebo je zláká prach, protože můžou vydělat někde prachy snadnějším způsobem, že jo? Prostě vydělat prachy je moderní. No. Vemte si ty supermarkety, jak to sem přišlo oproti těm sávoškám, co jsme byli zvyklí, no to byla taková paráda, že člověk vůbec nevěděl, co tam v tom je, že? Co je za tím, no. No, jasně, to je. A teď vlastně nevěříš, celou dobu nevěříš, mysl se zdráhá uvěřit, že by to mohlo být tak špatný. To přeci nemůže někdo dovolit tady. Ani se o to nezajímáte, jo? Já říkám, já třeba jako chlap, když kupuju auto, tak mě nezajímá jako nějaký parametry a spoustu detailů. Já jsem takový ženský typ, že jo, barva, jako tu neřeším, ale dívám se na to, abych se v tom cítil pohodlně, aby to mělo nějaký základní parametry, nějakou zkušenost někoho a hotovo. A nemám čas se dívat jako na kubaturu, na všechny ty válce, jak to funguje, co tam je, s jaký motory. Já nevím, moje bývalá ředitelka se mě ptala, jaký mám obsah motoru. Já jsem říkal, nevím, jo. Ona zase jako babu to bavilo, že jo, ty auta. Jo, a ty typy, když se mě ptala nějaký typ auta, ona chrlila, co všechno je, jí to bavilo, že jo. Jo, takže to byla ale výjimka, že jo, ale chci říct to, že proč bych se měl sledovat, z čeho ta potravina je, proč bych to měl řešit. Přece potravina, mlíko je z mlíka, že jo, chleba je z mouky, že jo, a vody je nějakou kvásku, že to, jak to bylo vždycky. A najednou zjistíte, že, nebo, 30 přidaných látek. Jo, že tam někdo pere něco, aby vydělal víc peněz. Jo. Na tom dojeli třeba, to byla taková krize masného průmyslu. Vlastně já jsem byl někdy taky v těch začátcích na Salímě a tam prodávali masaři nějaký výroba šunky a teď se míchá maso, že jo, do té šunky. A on říkal, tady tímto strojem vmícháte, já nevím, 15% vody do toho masa, ani to nikdo nepozná, jo. Říkal, člověk pochopil, jo, prostě, a teď už věděl, jako, jak která bije, že jo, o co jde, jo, těm lidem. A si říká, proč to děláš, jo, ale prostě to je ten biznis, jo, odrbat, jo. A pak byl, a to právě na to dojeli třeba ti masaři,
že jak nastoupili ty hypermarkety, tak samozřejmě oni, aby vydělávali, teď obrovský odbyt, a teď to začali nastavovat vším možným. Jo. A začali tam dávat mouku a všechny ty soje a nevím co, pšenici. A najednou, jo, takže na tom vydělávali. A pak vy jste o tom taky začal povídat, o tom, jak vypadaly, vypadaly potraviny před rokem 89, jak vypadají dneska, že to jsou takový ty, že Michael Pollan tomu říká poživatelné náhražky potravin, že to jsou, že nadopovaný prostě sojou a kukuřicí a vy jste používal také ty krásné slova tady. Business model odrbat, nastavovat něčím, že to jsou jako krásný slovesa. Tak já mám pocit, že přesto, že to vím, tak to vlastně nevím. A myslím si, že to vůbec nevíme. Že prostě ty no, já jsem říkal, tam, že se jako různě používají ty plnidla, že? Náhražky, dochucovadla. A často vlastně ty škroby obsahují taky lepek. Takže se to lepku konzumuje mnohem víc, než se konzumovalo dřív. No. Se vytratila ta pestrost, to je taky další věc. Jednak jako plnidlo a jednak, že se prostě vytratila pestrost. Dřív se peklo z žita, dělalo se z ječmene věci, spousta různých obilovin a teď je prostě přešlechtěná bílá pšenice. Pořád prostě. Rohlíky, sušenky, knedlíky, furt. A to je proto, že má největší výnosy. Je vyšlechtěná největší výnosy. Je to nejjednodušší. No, pak to o tom zpracování je, že vlastně ty pekárny jsou průmyslové a to jsou na knoflík, jo. Že už tam není. Jako paradoxně vlastně potravina se šlechtí pro průmyslové zpracování, místo aby se šlechtila pro jako člověka, pro život, že jo. Je to šlechtění, to znamená, když šlechtíte něco na úkor, když šlechtíte na nějaký technologický prvek, jako je ten lepek a kvalita lepku určitá, technologická, ne jako na, proti té přirozeným obsahu těch bílkovin a aminokyselin, který tam je, a šlechtíte ho na úkor něčeho, tak něco musíte ubrat. Když něco přidáte, tak musíte ubrat. A všechno ale působí komplexně, že jo? Ty minerály, vitaminy, enzymy, všechno, o spoustě věcí ani nevíme, že jo? Vlákně a tak dál. A pokud to přešlechtíte, pak to ještě, to je jeden problém, přešlechtěnost. A je to zásadní problém, jako dneska to leze na povrch, že to je obrovský problém. Právě tady těchto několika plodin, jako je pšenice, soja, kukuřice. Jo, ty jsou přešlechtěny, ty ostatní naštěstí ne, protože vlastně to šlechtění je za posledních, dejme tomu 80-100 let, jo, a za posledních 50-60 let je brutální šlechtění. Jo. Jakoby už takovými metodama, které jsou absolutně jako hodně nepřirozené, hodně a rychle. A ten náš organismus si na to nestačil zvyknout. Jo. A ten problém je, co známe třeba u psů, že jsou pak víc nemocní? Určitě, no, v podstatě se to přenáší, ta rostlina, pak musí mít tu chemickou podporu, že jo? Takže další ten koktejl, jo, který tam lijete, abyste to potřebovali, ale furt průmyslově to funguje. Samozřejmě pak je další věc, ta celistvost, celozrnost, jo? Že pokud, protože ten organismus těch 7000 let nebo ještě díl, vlastně nikdo neseparoval bílý mouky a tu vlákninu a podobně, jo? To znamená, A my jsme zvyklí na to přijímat, trávit společně. Že jo? A v ten moment, jak to rozdělíte, problém. Že jo? Cukrovka začala někdy v 18. století, kdy se začala mlejit bílá mouka. Jo? Prostě to je prokázané. Takže jo, taková, jo, prostě ta separace z toho evolučně, jak jsme prostě na co jsme zvyklí, a najednou během 50 let vlastně jedné nebo dvou generací to změníte, tak v té evoluci se to tak rychle nepřekope, jo, tady ten náš systém, no, to naše, ten náš, ty naše vnitřnosti a to vlastně tak, jak to využíváme, jo. To znamená, to je ten problém, jo, a vlastně, že se zaměřilo jenom na některé ty plodiny, to je další problém, a vlastně třeba jsou statistiky krásný, svaz mlínářů to dělá žito, nebo my děláme poslední projekt, vlastně ještě jiná věc, evropské, kdy alternativní plodiny, které jsou jako malotonážní. A takže tam byla prostě špálda, pohánka, ta dvouzrnka a podobně. No ale padli do toho, jsme se divili, a i když jsme přijeli jako žito a oves. A v podstatě v té západní Evropě už dřív a u nás taky, ale
že vlastně to žito oves vlastně se absolutně přestalo jako konzumovat, jo. Přitom bylo dřív, jako, jak říkala Bára, součástí stravy. U toho žita chlebí, to je za socialismu, protože to byly to nejlevnější pečení, ale tím, že byl jeden druh chleba, tak prostě ty pekárny jeli jeden druh chleba, kváskový pečení, to bylo nejlevnější, že to voda, kvásek a lidská práce byla levná, že jo. Tak prostě dneska, protože ten pekař nechce vstávat, on potřebuje za hodinu zadělat, upíct, jo, tak se tam dali ty náhražky. A ten kvásek je problém, ta chlebová mouka, to nebyla celozrnná, byla to chlebová, která má třeba, já nevím, bílý mouky mají 0,4-0,5% vlákniny, ta chlebová má třeba 0,9-1,1 a ty celozrny mají od 1,3 do 2 nebo na 9, jo. Takže ten střed té chlebové mouky, kde ještě ta vláknina byla, tím pádem minerály, vitaminy a tak dále, tak jsme normálně konzumovali. Jo. Takže to trávení jaksi fungovalo. Jo. Jo, a vlastně poté, no a jsme u toho bez lepku, takže ten lepek je vlastně, a pak to, co říkal Karel, je další aspekt, vlastně, že to cpeme všude, ten levnej škrob nebo lepek, podle toho, co cpeme všude, protože je bez chutí, je to vlastně plnidlo, nastavovadlo a tak dále. Takže ho máte všude, nikde ho s ním nepočítáte, nečekáte. A v ten moment vlastně, my jsme začali u té pohanky, že vlastně jsme dělali pohanku, protože to byla skvělá rostlina, se nám líbila tady na horách, jo, a o bezlepku jsme jako věděli, že obsahuje rutin, ale ne, bezlepek jsme neřešili, jsme začali. Jo, a teď to najednou začalo růst a teď začaly ty zákony na ochranu spotřebitelů, logicky přibývali lidi, kteří měli problémy. No a dneska jsme na 20 mg v kilogramu gliadinu, což je jako brutální číslo, tak nízký, že to fakt jako je problém naplnit pro spoustu zpracovatelů, jo, že norma na obsah lepku v bezlepkových potravinách, že může být maximálně 20 mg. A možná pro představu, když si představíte kilový pytel bezlepkový suroviny, nevím, kilo pohanky třeba, a stačí, když se dostane do toho 5-6 zrníček pšenice nebo nějaký lepkový suroviny, tak už je to nad tenhle limit, už je to kontaminovaný. Jo? A třeba kilo nějaký, já nevím. 35-40 tisíc semínek. Přesně tak, 30-40 tisíc semínek a tam stačí 5-6 malinkých lepkových. To už pro ty lidi je problém. No a vlastně a ta celiakie vznikla vlastně, jednak je to geneticky. Dřív vlastně nikdo to nevěděl, takže vlastně mě to řekl jeden veterinář, až byl píclej, říkal, jsem se ptal, čím to je, jak děcka umřeli, že jo, když měli problém, že jo. To byly ty podvýživený děti, že jo, nevědělo, prostě nikdo to nevěděl, tak geneticky se to nešilo. To je civilizační problém, že jo. Dneska jako šíříme všecko, všecky nemoci, všecko, že jo. A bohužel humánně prostě neumíme to nejde zastavit, jo? Takže prostě to tak bude. Jo? Ano, teď se ještě hodně mluví, ale i o tom, že ta velmi nízká hranice toho lepku, to znamená do těch 20 mg na kilo, že vlastně skutečně jenom pro lidi, kteří mají nesnášenlivost lepku nebo co, jo? A těch je jako hrozně malé procento, ano, oproti ano. Těm, co mají jako intoleranci. Ne, celiaký, co mají celiak, ne nesnášenlivost. Nebo celiak. Vím, že v tom je nějaký rozdíl, no, ale že je hrozně malé procento těch lidí, kterým to udělá skutečně nějaký problém, tadle jakoby, nebo o tohle vyšší hranice. Jako, že ohrozí vloženě na člověk. No, přesně, takže obrovský procento lidí, kteří jako mají jako celiaky, ale neznám jakoby ty odlišnosti, ty detaily, v čem se to liší, ale těm nevadí ani ta vyšší hranice, jo, že třeba do 100 mg jim prostě nevadí, jo, protože to mají jako bezlepkový jídlo. Jo. To je ta celiakie, kde je to geneticky vlastně, je to tak varu. Jako taková. No, jednak geneticky, ale ono potom, že jo, jako že těch vlivů je víc, že se to přenáší geneticky, a pak je tam třeba nějaký spouštěč, ještě nějaký další oslabení toho organismu, který to vyloženě se to projeví už. No. A to už je potom nesnášenlivost.
potom, no, jo. To je jako celiaky, která, co, no, a to, ta celiaky má víc stupňů. Jako jsme se tady o tom bavili právě s nějakou doktorkou a ona rozlišovala jako ty dva typy, že těch skutečně lidí, který to ohrožuje, je hrozně jako zanedbatelný procent, že ta norma, že prý se snad jako přestřelí. No jo, jasné, to tak je. Ono to je na ty... Na ty celiaky, kteří fakt mají obrovský problém, jo. A pak je, vlastně tam jsou, myslím, dvě fáze, tady ty lidi jako trošičku toho lepku můžou, ale tam je problém, zase co jsem říkal, celistvost, celozrnost, pokud jsou oslabení, tak najednou to vypukne, ta celiakie ještě kdykoliv, protože jsou přesycení něčím, jo, něco nefunguje v těle a tak dále, tak ty reakce potom jsou jakoby na to, jo. Takže to je velký problém. No. Stálo za to pro mě přijet jenom kvůli tomuhle? Jako máte vy tohle někde třeba popsaný? Tohle, co jsme teď tady těch 7-10 minut? Ale určitě nějaký články jsme psali. Jako v obezlepku máme jako články. Jako tenhle ten kontext toho, té změny, přešlechtěnost, to, že to je všude. Jo, já to mám jako na blogu to mám. Jo, to je super, že to je. Ale to je problém, jako odtučňování mlíka, že jo, prostě nízkotučný jogurty. No, jako vůbec Margit Slimáková vlastně říká, že vlastně všechny průmyslově zpracované potraviny, jako jednoduché pravidlo, prostě nejeste průmyslově zpracované potraviny, jo, to znamená homogenizované mlíko, odtučněné mlíko, odtučněné jogurty, jo, že prostě co nejjednodušší potraviny a co nejpřirozenější, jo. Ona říká, aby se vrátili ženy do kuchyni a vařili. Alergie, že jo, to je další. A my vlastně jim dáváme ty suroviny, aby mohli vařit. Alergie, ten imunitní systém, který vlastně nezaměstnáváme, že jo, tím, že zase studují spousta, že děti z venkova, a kdy přišli do styku s hospodářskými zvířatama, nemají problém a děti ve městě mají problém, že jo. No, že to je zase, že to je teď jako jsou objevují se nové studie vlastně na mikrobiom, že nám jako významně klesá mikrobiom nebo u dětí, u lidí, jo, a je to vlastně dano tou sterilitou prostředí, jak ty děti vlastně, jak se dneska o ně pečuje, jak vyrůstají. Fuj. Počkejte, tohle bylo, můžu se vrátit k tomu, co jsi říkal, že mě zaujalo, průmysl, vlastně ten vzoreček je strašně jednoduchý, průmyslově zpracování potraviny, konec, a tady je probio, který vlastně... Základním surovinám a vašte. No a na to já často slyším, v trošku teda jiných sociálních skupinkách než jsem já, no to je drahý. Je to drahý nebo není? Jak co to máš? Ty základní suroviny a jako obilniny, luštěniny, kde vlastně ty používáš vodu a většinou ty produkty ti minimálně jednou tolik nabídou, jo, třeba rýže, no, ano, no, tak ty, luštěniny, jak tyhle jsou cenově? I z mouky, když peče, i vlastně chleba, jo, že vlastně i v chlebu je hodně vody. Jo. Takže vlastně tyhle základní věci v podstatě, co já slyším od kuchařů a kuchařek i třeba jako z veřejného stravování nebo ze školek, tak říkají, hele, tady to není problém, jo, protože ty tam přidáváš vodu, kterou ti to nabíde a tím pádem na tu porci to není jako podstatný jakoby cenový náklad, jo, nebo finanční náklad. Problém je už třeba jako bio zelenina, bio maso, jo. No a počkej, ale tohle je super, protože já mám děti ve státní škole, kde je 700 dětí, vaří se tam normálně chemou a paní hospodářka, s kterou to leta řeším, že teda pracoval jsem s dětma na parlamentu a hlavní problém jejich bylo jídlo, takže se snažili, furt jsme prostě ordovali u paní hospodářky, tak tohle vůbec nebyla diskuze, jako pane. A to zrovna, Baru, někdo jste na tom biostylu nějaká tam... No, tak to jsem přesně to vůbec. Ale to je tak tohle jednoduchý říct a už se tě pak nezabývat. Ne, to jsou zažitý fámy. Máme teda nějaký text nebo něco, který bychom jí mohli poslat? Kde... No jako uselený ne, ale já ti to řeknu teďko. Že vlastně v rámci Evolution jsem dělala rozhovor se 4 zástupkyněma škol státních, státní školy. Obyčejný český Brod, jedno bylo v té jedno prostě z celé republiky. A zavádějí biopotraviny do svých škol, jsou to vedoucí školních jídelen a jedna z otázek byla cena.
A ona říkala, že používají právě tyhle základní suroviny a nebo ovoce a zeleninu se berou od lokálních místních zemědělců. Ty vidíte, že to jde. Ty. Jde to, jenomže jako neuvěřitelná práce. To jsou prostě, jako mě ty ženský naprosto dojaly. To jsou prostě ženský, kteří do toho dávají svůj čas, svoji energii, svoje nadšení a ještě dělají osvětu pro rodiče, protože spousta rodičů jako by jo, co to je, jako se lehli, to neznali, že jo. Teď těm dětem to třeba víc ošklivili, takže oni dělají ochutnávkový dny pro rodiče. Vzdělávací akce pro rodiče, pro prarodiče ještě. Máš to někde zaznamenaný? To někde nějaký text nebo video? Jo. Je super. To, já ti to pošlu, odkaz. Je to bomba. Video, takže to... Dejte mi tam baru taky do kopie. Jo. To nepotřebuji. A jako mě tam úplně mě dojali, co oni všechno dělají ve vlastně svým volným čase, jenom proto, že jsou přesvědčeni, že to je pro ty děti dobře. Co, jak si s nima hrajou, co vymýšlejí všechno, pracují s rodičema, pracují s těma dětma, ukazují jim to a je to jako na dlouhou tráť, ale není to o ceně. A kousek od Prahy je ta, já myslím, školka Landie, co má tam Libor Lisák, a oni taky vaří jako z biopotravy. Jo, vlastně, no. A ta je teda soukromá, takže u těch soukromých se to dá pochopit, ale když už se argumentuje tím, že oni se musí vejít do spotřebního koše a musí se vejít do ceny, musí se vejít do nějaké ceny, která je daná a kterou ty rodiče ze všech sociálních vrstev budou akceptovat a budou schopni zaplatit. My to teď diskutujeme vlastně ty kroupy, jo. To je tak, jak Karel říkal, to je 1:2, to znamená, já nevím, 70 gramů kroup v suché podobě je denní je porce, protože s tou máte nějaký 200-250 gramů vlastně porce, jo, jako rýži, když děláte, že jo, takže 1:2 s vodou, jo, a to je vlastně, a to stojí, dejme tomu v přepočtu, já nevím, 3, 4, 5 korun tady ta porce. A to je gro, pak k tomu se dává zelenina nebo maso nebo cokoliv. A to už dobře, ale váhově je to nějaký 100-150 gramů, že jo, to ostatní. Jo. A dneska jako, oni váří z různých přípravků, jako od Vitany, který podle mě jsou jako mnohem dražší, jo. Taky, no, myslím, že by vařili fakt, jakoby, ze základu, ale je to pro ně jednodušší. A přesně, no, jako u nás týdelně jsou prostě paní kuchařky, kteří mají 2 roky do důchodu a jako nebudou to dělat. To je jasný, oni nemají motivaci. Oni absolutně nevědí, proč by to měli dělat. A jak jsem tam pracoval, já si myslím, že se to úplně nezměnilo, tak tam bude určitě tady dáreček malé a tady něco maličko a tady jako vlastně bohužel to tady v těchto věcích jako takhle funguje. Myslím, když si to už je hodně dávno, taky někde nabízel do té kuchyně a to, že gastrobalení, že to bude levnější, že v nějakých větších baleních. A ty ženské, to ne, s tím nebudem, že to manipulace a tak dále. Pak ta vedoucí říká, no, jako, ty ženské jako jsou zvyklí, jako si vždycky nějaký do kilo mouky odníst domů. Že jo, a kdyby si to měli sami napitlíkovat, to je moc práce pro ně, takže pro ně jsou výhodnější ty kilovky. Jo. Prostě to je pořád ten pozůstatek toho socialismu, jo, který prostě v nás je. To je další aspekt. Jo, že... A ještě logistika, jo? Když máš prostě nějakou gastrofirmu, která ti doveze všechno od zeleniny přes suchých věcí, masa, mléčí, tak to máš takhle. Když to, co ty ženský mi vyprávěli, když scháněli třeba biomlíko a biošpagety, jak to skladovali, jak prostě místo jednoho dodavatele jich měli 10 a teď se snažili, aby to bylo jako čerstvý, aby to bylo sezónní, lokální, jako neuvěřitelné. To je jinak vlastně z Bionej, že jo, to je to samé. Přesně, to je prostě chlap, který on zešel z Albia. A on prostě jako z principu chce, taky vaří pro školky dělá ty, jako... Ty, co nemají jídelnu právě, jo, tak on to vyváží. On vyvařuje a rozváží, jo. A taky, co může sehnat bio, tak dělá bio, ale co to stojí jako energie, jo. Takže my s ním hodně spolupracujeme a on říká, jako, no většinou, co nedělá pro bio, tak už si musím nechat dovízt zmaka. A je to, jak říká Bára, že mu to prostě dovezou naraz, prostě všechno. Jo. A on, je to i hodně o té logistice, no, že my prostě na to nemáme tohle všechno jako zvládnout, jo, a ty, v podstatě ty gastrofirmy, které tu logistiku mají, tak pro ně zatím jako bio dneska není téma, no. No, oni jedou jako... Na výkon. Tomu Baru vede, že ty ženský se rozhodnou, že do toho jdou.
jako nějaký přesvědčení, přesvědčení děti, vlastní přesvědčení, no, určitě, a nadšení. Určitě. Jsou tam jako nějaké prostě děti asi se v myšlení posunuli už někam dál, nebo nemoc nějaká. Já pozoruju hodně choroby, že prostě alergie, astmata, prostě rakovina v rodině, tak prostě to začnete řešit, začnete se zajímat. Já jsem otrávil děcka prostě formaldehydem z nábytku. A to byl moment, kdy jsem se začal zajímat o to, co to vlastně jako a člověk se zavizí. To je ten právě už takovej nejlepší impuls, když člověk neslyší takový ty mírnější, tak to vykopne někam prostě úplně, už jako si fakt všimneš, no. To je jako ten pan Šrutek, jak dělá biomlíko z Vysočiny, tak je k tomu přivedla prostě smrt 5letého dítěte, který umřelo na rakovinu, že jo, si, takže jako odcházíme z města a všechno budeme dělat prostě úplně jinak a čistě a ekologicky a založili úžasnou farmu prostě na biomléčné výrobky, ale jako tohle, to byl ten impuls. Když to tempo je tak rychlý v té společnosti, že to, jak ti to fouká kolem těch uší, to neslyšíš. No to prostě, máš vlastně náklad, to zase hezký přirovnání, že vlastně to nemá okamžitý efekt, jo? To znamená, že ty se stravuješ blbě, se projeví až s velkou setrvačností, jo? To znamená, kdyby jako ty se blbě najedl a druhý den hned si byl osypanej, tak to řešíš, že jo? Že prostě to trvá třeba 5 let, tak jako tu potravinu, tak potravu neřešíš, jako jo? Já jsem říkala, nevím, vyzkoušela. Až tě to donutí. Jako člověk si to asi musí vyzkoušet sám na sobě, ale já mám problém, jak bych zkoumala, že mám jakože slabší artrozu, mám to dědičný a teď teda se to úplně vyhrotilo tím, jak teda docela dost času strávím v sedě. A teď jsem říkala, fajn, mám 4-5 dnů volna, tak fakt se budu soustředit na jídlo a na pohyb. Jídlo a pohyb, určitě. Já za těch 5 dnů, jako všechno mi oteklo, ano, děkuju. A fakt to zafungovalo, takže jako já tak vždycky věřím tomu, co si sama osahám a fakt jo, jako fakt to mělo čiro proti zánitlý výbaru, to, co si psala na blogu. Tak no přesně, jako prostě to šlo jedno bílá mouka, cukr, to jsou všechno jako zánětlivý. No, ty jsou pro zánětlivý, přesně. A to je vlastně další věc lepku, že vlastně bílá mouka je pro zánět. Tak jsou pak ty zásadní, a zánět jako takový je vlastně to, proč stárneme, to, proč nám odchází orgány, že ty drobné záněty v celým, no to je přesně ono, no. A mouka a bílý cukr. To pytle. To je tak jednoduchý. To je právě ten problém. Pardon. Můžu mít dotaz ještě. Vy jste říkal, že bez těch dotací Evropské unie na ekozemědělství by to tady živořilo. Já se často setkávám na různých pořadách, že se na ty dotace strašně nadává. Ne, já jsem to myslel jinak. Já jsem myslel, že bez vlivu Evropské unie na tu legislativu. Že by to živořilo. Dotace je, samozřejmě ty dotace jsou dobrý, ale ty pokřivují všecko, že jo, obecně. Ale bohužel ty dotace, když se necháme pokřivit čímkoliv, tak prostě to tak je, jo. Že, ale bohužel ty dotace jsou v celé Evropě, v celém světě. To znamená, jo, do zemědělství, ano. I do konvenčního jsou dotace, jo. Tak ale, jo. Takže to je problém jiný, jo, ale já jsem to myslel, jo, co se týče legislativy, tlaku na to, že musí být prostě zákon, že musí být, že se stanovují nějaký cíle v ekologickém zemědělství a tak dále, jo. Toto je důležité. Obecně je dobrý tam. No, dobrý. Podle toho, jakou hru hraješ. Ona, tady se hraje Monopoly nebo Dostihy a sázky, to jste hráli, že jo, znáte. S cílem Monopoly nebo Dostihy a sázky těle těch her je odrbat ostatní, že jo. Ten, kdo má nejvíc, to je jako šéf. A to je to, co se tady hraje. Vy jste to krásně říkal, to je s dovolením vás budu citovat teďka. Furt už. Odrbat a nastavit. To jsou úplně jako nejkrásnější slovesa. A protože se hraje tato hra, tak nám vadí ta Evropská unie, která říká ne, nebudeš tady odrbávat Lenku. Prostě nebudeš úplně to tady jako nastavovat. Vždycky to musíš trošku takhle a vlastně nám škodějí v té hře, kterou my tady jsme uvěřili, že bychom měli hrát. To je ta sranda. Takže takhle já to chápu. No. No, pokud mě to nedochází, tak... Dotace v zemědělství byly nastavený, aby jako už nikdy nebyl hlad, aby zemědělci měli, aby se pěstovalo pro to, aby se měli co jíst. Levný potraviny, aby nebyl hlad, aby to bylo dostupné. Že ten záměr byl dobrý, takže mě přijde líto, že se dneska už se to tak jako pokřivilo i ta debata, že se mluví o tom, že to křiví, samozřejmě, že to ovlivňuje nějakým způsobem. A je to nastavení tak, že teďka z toho benefitují na hektar
ti největší vlastníci, kolik mají víc hektarů, protože no, to nastavení... Tak každý dobrý záměr, že jo, se nějakým způsobem dá pokřivit. Ale jako teď právě v Evropě probíhá celoevropská debata o společné zemědělské politice, u nás ne. Jo, já jsem z Ekumenické akademie, my jsme se nepředstavili, tak jenom abyste věděli, ale jsme společně s probiologou jsme spolu založili potravinovou suverenitu. My jsme se minuli na jednom ze seminářů Otevřený prostor, kdy jste byl v Ochozi u Brna, já jsem se tam kvůli nemoci nemohla dostavit, takže až teď mě moc těší. A teďka jsem se měla, proč to říkám. Že vlastně z těchto kruhů, protože my jsme v těch mezinárodních sítích potravinový suverenity a ze všech stran k nám chodí různě jako dokumenty, že se mají občané vyjadřovat Evropy ke společné zemědělské politice. CAP se to píše anglicky, kdybyste někdy viděli. Common Agriculture Policy. Takže já mě vždycky líto, že potom jedu do Bruselu a když v rámci nějakých jako for tam slýchám, kde se kdo k něčemu v jiných evropských zemích má možnost vyjadřovat. U nás ne. Bohužel, je to škoda. Tak my řešíme migranty, když se máme svých starostí dost. Já vím, no, takže tady, jo, řešíme kouření v restauracích a migranty, kouření, které tady nejsou, ale prostě tady to je strašně důležitá, teďka se to tam nastaví na další, já nevím, roky dopředu. A přesně tam akcentovaný ekozemědělství, náročnost ekozemědělství, drobný hospodaření a tyhle ty věci, a jako vůbec právo lidí do toho zasahovat nebo o tom spolu rozhodovat, aby ty velký koncerny jako to tolik neovlivňovaly, ten agrobiznis. To je přesně ale ten problém, jako že naštěstí tam ta diskuze probíhá a oni to nalajnují, dobře, ale aspoň to nalajnují, prostě fakt tam jsou jako hlavy, které myslí na časově, to mě jako strašně jako se líbí, že prostě to je, že to udělají za nás, jo, a že nám to dají befilem, samozřejmě se to nelíbí, že jo, spoustě. Dobře, kdyby Češi jakoby spolu byli tak pak se nebudou cítit, že nám dává někdo něco befilem. To je další věc, no, jenže my nejsme schopni se k tomu vůbec vyjadřovat. Ale tady máme situaci v současné době takovou, jakou máme, že jo, takže proč se tady k tomu asi nikdo nevyjadřuje? Protože nikdo nepřináší. Tak tohle mě na tom fascinuje, že jsme se vlastně takhle nechali jako zotročit vlastně sami dobrovolně, jsme si jako to vlastně No takhle ano, ne Unii, ne, právě oni říkají všechno svádí. No, jo, ano, ano. Ten biznis nás válcuje, že jo. A to nebude otevřít. No tak jestli nebude, proč tady o tom nemluví, že jo. A stejná situace byla s GMO, jako, že jo. My jsme před 10-12 let ještě to řešili, že jo, GMO v bio, že jo, a tak dále. A ti zelení nebo jak se jmenují, Greenpeace, vlastně to, jak ve světě to běželo, že jo, proti GMO a u nás nic, tak měli referentku, která to dělala a ona říkala, my končíme, protože tady není odezva. Jo. Já jsem se snažil chodit na nějaký komise, já jsem tomu nerozuměl, tam byli vědátoři, kteří mě válcovali, tak jsem tam byl třikrát, tak jsem skončil, protože oni měli vždycky tolik argumentů. A do dneška to GMO tady nikdo neřeší, když je to obrovský průšvih, že jo? Ale ta veřejnost, jako laická, ani odborná, pro a proti vůbec to není ochotná řešit, jo, se tím zabývat. A ve světě je to běžný, že jo? I třeba, nevím, třeba v Polsku taky, že jo, to řeší, nebo i v těch podobných státech, jo? Takže to je podobný, no, to je, nevím, no, tak to je. Jak to došlo asi před dvoma rokama, jsme jako někam letěli a jak to letadlo je v určitý vejšce, tak člověk jako vidí, co tam jako pod ním je a ta naše země prostě byla fakt celá žlutá a nikde jinde v té Evropě, někam do Evropy jsme letěli, nikde jinde v té Evropě to nebylo tak strašný. Do Istanbulu jsme letěli a mě zaujaly ty koleje těch stříkacích traktorů. To vidíte jako z toho letadla úplně nejvíc, jak je to vlastně pruhovaný. A ještě my jsme bydleli vedle pole, že jo, a měli jsme v dýně asi 3 cm od toho pole, tak to tam jezdilo, že jo, řepka, to je kolikrát za sezon, 10krát se to zastříká. Já jsem loni nebo předloni jsem, jaký ty články, jak teď na jaře, že jo, sbírat všechny ty bylinky a dělat si z toho saláty a tak dále. A jsem říkal, proč člověk si udá čas a je to příjemný ještě s vnoučatama, že jo, že tak nějak to spojil a to, tak tady není problém, jo, to sbírat. Tady vlastně všechno je ekologicky, jo, tady doopravdy. Kdyby obec nestříkala chodníky Roundupem, aby je trávu, tak je všechno ekolog. Takže proti ním bojuju, tak jsem už vyhrožoval, že to nemají dělat a tak dále.
No jo, tak jsem jako řekl starostovi, že jestli mají povolení, jestli ten člověk, který to dělá, má na to atestaci, tak to pomohlo, protože na to je potřeba mít zkoušky. Že? A to dělá cigán tam, předposlední, který to chodí a teď jak to dávkuje, jo? A jsem říkal, jak to dávkuje, když jsme kamarádi se starostou, že jo, ale jako, jo, tak, jsem, tak doufám, že už to dělat nebudou. Ale vlastně ty bylinky, no ale přesně, já jsem říkal, takový ti měšťáci, pražáci, jak to dělají? Když vylezou ven, tak je to podělaný od čoklu, že jo, na ulici nebo nějaký ty parčíky, tak tam nemá šanci a jde dál, pokud nemá zahradu nic, tak jde za město a tam už jedou ty postříkovače, takže oni nemají, ty lidi vlastně, jak to mají dělat, takže musí fakt vycestovat někde do nějakého HKOčka a to jo, takže to si říkám, jak my se krásně tady máme, tady v Jindem za barák a v podstatě žádný problém tu není. Jo. Jen z důvodu, proč jsem přijet. Můžeme teda možná ty brownfieldy? Já nevím teda, zkusím vysvětlit zase. Já jsem měl jednou takovou oblíbenou firmu, než mi trošku zhořkla ve Spojených státech, jmenuje se to za POS, prodávají boty na internetu, úplně jako špatný podnikání. Ale dělají spoustu hezkých věcí, které bychom se od nich mohli naučit. Jedna z věcí, která mě zaujala, tak je to, že mají sídlo v Las Vegas z nějakého důvodu a byli za městem v takovém kancelářském centru. No, tak vidíte, tak to je. No a oni nějak... Cože? To jsem nějak udělal. Nejde, ale tady. Já jsem slyšel klapnou. Já jsem taky slyšel vypínač. Tam oblečení. Ne. Ne, tak ne. No, to klapla centrál. Oni pouští, oni vypli centrály. Ale važme si toho, tohle, kdy tohle člověk u nás to nevěděl. Já to znám z Afriky akorát. To bylo úžasné, jsme tady měli na podzim, to byl festival filmu a to tady jako známi kolem toho kulturního střediska a pár dalších lidí, kteří tu mají vztah, takže se vyhecovali a oni, že udělat ty sudetské filmy, takový to konec války, osídlování a tak dál. A to téma, že si jo, jestli lidi nebudou to. A byl to úžasný festival, přijel tady Krobot a Cízlár a Šmicr a tak. A to byly ty filmy pozbírané, které se točily tady. Jo. Jo, asi 4-5 filmů a další ještě filmy. A začalo to tak, že to bylo někdy v říjnu nebo začátek listopadu a přesně tak, jak oni přijeli a nešla elektrika, byla bouřka, nešla elektrika, tak asi do 9 hodin ještě scháněli agregát a tak dále, jo. Tak ten festival vlastně o tom ponurých sudetách začal takto, jo. Tak to jenom. Ne, mně to nepřijde důležitý, protože my žijeme v takovém tom světě, kde je všechno na čublik, všechno funguje, všechno je prostě nádherný, vůbec si nedokážeme uvědomit, že dřív, když člověk potřeboval světlo, proto musel něco udělat, když potřeboval jídlo, proto musel něco udělat, když potřeboval pro vodu, musel pro tu vodu zajít. To my už vůbec neznáme. Čublik. To je teda... Děkujeme. Pará. Otoč to, že? No. Tak ta firma za post je vlastně v kostce, pokud se mi to podaří říct jednoduše, tak ty prostě se rozhodli, že tím, že prodávají boty, je to fakt prázdný, že to, co děláte vy, je obrovský způsob, to je prostě tak magnetický, že vlastně vy nic takového nepotřebujete. Oni, protože jeli prázdný, tak se rozhodli, že se přestěhujou do centra Las Vegas, kde byla prázdná budova po... Poradnici. S tím, že to byla vykřičená čtvrť, kde se prodávaly drogy, pohybovaly se tam prostitutky, úplně jaký to rozbitý místo, kde prostě žádný podnik už vlastně ani není, bojíte se tam prostě jít i ve dne. A dali si vlastně za cíl do toho vdechnout život. Takže založili tam nějaký ten člověk, co to vlastní, čo, internetová firma, takže mají obrovské peníze, takže do toho vlil dost peněz a vlastně pomáhají jednotlivcům si tam založit zase zpátky podniky, pořádají tam mraky různých, máte vy ten festival, my mají taky festival, hromadu takových aktivit na to, aby to tam vlastně oživili, aby tomu vdechli život, aby znovu se z toho stala čtvrť, kde prostě chcete žít, nejenom se tam rychle prostě jako rychle proletět. A teď mi přijde, že vy máte něco podobného a nevím, jestli to máte nějak, protože to nevidím v poslání. Tam máte spoustu krásných věcí, ale není tam rozvoj, rosteme ze zaměstnanci a zákazníky, třeba tam je, ale není tam jakože
tady oblast, ať už je to Staré Město, nebo ať je to ten region, tak se chci, že jo, nestavíte tady na zelený louce, nezastavujete prostě nádhernou půdu, ale opravíte tady starou rozpadlou boudu. Což zase jsou jako velmi ojedinělý věci v naší zeměpisní šířce, v naší době. Tak se chci zeptat, jak o tomhle přemýšlíte, jestli je to, jak je to pro vás podstatný a jestli třeba to i líp nevyužít k celému tomu jako fungování, protože zase je to pro mě obrovsky magnetický, když je tady firma, která není z IT, ale dělá něco skutečného a ještě navíc opravdu jako tady pomáhá tomu rozvoji. A není to jenom takový to klasický český zaměstnáváme. Jo? Proč to děláte? No, zaměstnáváme. Jo, můžete dělat nášlapní miny, ale to je prostě takový zaklínadlo, že když vytváříte místa, tak prostě, no jasně, tak to podpoříme. Ale je to prostě, že jo, tam je fakt obrovský přesah. Tak nevím, jestli nerozumět. Tak jak přemýšlíte o tomhle, o této oblasti, o tom rozvoji tady toho? My jsme to vlastně, až jsme tvořili, to je kolik 5-6 let, tu vizi misí a tu firmy, tak vlastně jsme si to uvědomili, jaký je to bonus, jo? Že předtím jsme to brali jako samozřejmost, protože, jak říkám, Karel, ten tady přišel kvůli té chaloupce, která byla na rozpadnutí a 20 let ji opravoval své pomoci, protože on to nikoho nechtěl dělat, protože to nebylo podle jeho představ, jo? Takže je to v něm, jo. Ve mně je to v tom smyslu možná taky, protože nikdy nás ani nenapadlo jako hledat zelenou louku, nebo napadlo samozřejmě, ale když jsme to s nějakým způsobem zvažovali, ty možnosti, tak tady třeba možná to bylo dáno trošičku situaci, že tu nebyly pozemky úplně, jo, které by byli potom ta zelená, nebo... Ale podle mě jsme ani neuvažovali, nebo za mě jsme vůbec neuvažovali jako zelené louce a jako zase čím jsem starší, tak vlastně tím větší a tím silnější vztah mám jako k té půdě, jo, že fakt jako nezastavovat to, pokud to ne, jako bránit se tomu zuby nechty, jo, a je tu spousta opuštěných objektů, které se dají využít, jo, to znamená, proč jako zabírat půdu, že jo. Jedna věc je půda, která jako mě zemědělce to sami, že jo. To je vlastně teď je to nejbrutálnější škoda na životním prostředí, vlastně je zabírání půdy, vlastně jo, na jakýkoliv účely. A projevuje se to právě tím, o tom se dá povídat zase hodiny, že jo, voda, sucho, prostě všechny tyto věci, ty průšvihy, obrovský. A to je, to jako neustále roste, jak u nás, tak ve světě. Takže to je jeden problém. A druhá věc je, že tady fakt ty nemovitosti byly, že ty podniky tady vlastně končily, že my jsme, pro nás to aj připadlo, jako že je to i levnější, protože jsme dokázali své pomocí všecko dělat, že třeba prostě postupně dělat, jo, že jsme my jsme v podstatě ten náš záměr, my jsme nedokázali, možná jsme to neuměli, nebo neumíme, nebo jakoby říct, postavíme fabriku s takovým výkonem, jo, která by dělala takové množství a to musíme prodat. Jo. My jsme to měli jinak, nebo jinak v tom ekologickém, to jinak, že musíme mít ten sortiment a že furt musíme dělat jako spousta produktů, jo, který na ten trh dostaneme a tak dále. Takže to byl jeden důvod, že vlastně jsme tím, že jsme navázali tady na ty objekty a rozvíjeli jsme je, tak jsme mohli vlastně to rozvíjet postupně, jo, a reagovat na ten trh. Jo. My jsme to nedokázali v podstatě odhadnout, jo, nebo tak. Tak to byla jedna z věcí, jo, že, ale samozřejmě to, že na druhou stranu to je jako krásný to spravovat, protože tady ten objekt je z roku 1828, to byla textilka a když jsme viděli ten potenciál, to uvidíte vlastně ty budovy, ty stropy, ty konstrukce po těch Němcích, potom 1928, to je to hlavní, ty konstrukce, tak ty jsou úžasné, které se dali spravit, takže to bylo i pro nás levnější, jo, a to, ta využitelnost jako pro všechno, ta univerzálnost tady byla, jo, takže to byl taky jeden důvod, proč se nám to takhle hodilo, vyplatilo. Potom ten konec, kde to už jsme mysleli, že zbouráme, ale nakonec prostě zase bylo pořád ještě levnější to dělat postupně své pomoci. No, takže v podstatě jsme nezabrali tady
žádný hektar tady ve Starém Městě nebo žádný metr zemědělské půdy. Co je nová hala, tak tam jsme postavili, ale to byla ostatní plocha stejně. Takže to už jiná možnost rozvoje nebyla. No, takže, ale samozřejmě to, ta logika té věci je nezabírat půdu. A znamená to, přemýšlíte teda tady o Starém Městě nebo potažmo o kraji jako o svým domově a o tom, co teda pro to ještě udělat? A nebo tam tohle přemýšlení spíš na to není čas, protože jsou jiné věci? Jako v určitých obdobích ten čas je, bohužel třeba s tou obcí, to mě mrzí, ale bohužel tady ta synergie úplně není taková, že prostě, takže tam moc se už nejsme schopni angažovat, že ty možnosti by tam byly. Na druhou stranu třeba na té farmě ve Velkých Ostěrátkách, to byl takový, že jsme tam začali hospodařit, tak to je jako skvělý, že se nám to tam daří. Na druhou stranu tam ten danajský dar, zase ta socialistická zemědělská farma, že s těma budovama těch 1, 2, 3, 4, 5 hál, jo, různých a různě, prostě, které se nedají využít a teďka co s tím, jestli to využívat, zbourat to, že jo, a tak dál, opravovat, jo, ty tam chcete opravit rýny a když máte nějakých 200-300 metrů rýn udělat, tak to je 100 tisíc a tak dále, takže to jsou takové věci, o kterých přemýšlíte, ale jo, časem tam nějaké využití to bude mít, jo, není to žádná priorita, ale určitě to má smysl. Já jsme si uvažovali vlastně přestěhovat firmu do nějakého jako města, protože jako máme trošku problémy vlastně personální jako s lidma, že obsadit jako některé pozice není tu jednoduché a potom vlastně udržet tu lidi, že je to je přece jenom jako je to konec světa, musí to být jako člověk, který fakt jako k tomu má nějaký svůj vztah, aby tu chtěl žít, no. Ale pak vlastně jako za mě to bylo už jako potom rozhodnutí, že na druhou stranu tu dáváme práci spoustě lidem a jsou vlastně na nás závislí a teď často to jsou jako nějaký jako i smutnější příběhy, jo, že matka samoživitelka, jo, a nebo chlapovi se prostě jenom nechce dělat a je to na té ženě, jo, jako je to tu drsnější kraj, no. Takže jsme zase to brali, už jsme to začali vnímat i sociálně, že vlastně, že je super, že ti lidi jako pracují pro nás, ale my jim vlastně tímhle taky pomáháme, jo? Že to dostalo to pro mě jako větší, hlubší smysl. No. Přesně. Jestli mě tak dát hlavy dohromady, nevím, jestli co společný mohu dělat. My jsme se právě nastěhovali, že 5 let teďka žijeme v novým domově, taková opuštěná čtvrť v Praze, tak tam taky prostě se teď, protože je to rád developerů, spousta zelených luk, hezky zastavitelných, spousta brownfieldů, ale to nikdo nechce, tak zajímavý, to by měli přijet za námi. A ono to dost zburcovalo teďka jako sousedy, že tam vzniká tam spolek na jednou sousedský vznik a máme tam hromadu jako slavností a vlastně se propojujou lidi a úplně vidíte, jak to vlastně ožívá. A je to taky takový sudecký ve smyslu hromada přistěhovalců nových, včetně nás, že jo, takže žádný vazby. Ale líbí se mi, že prostě ze zdola, protože... Že, ze zhora není vůle. Ze zhora, my jsme Praha 12, ale jsme tam jedna z nějakých, jako na to není čas, není to podstatný, tam málo lidí, takže to prostě ze zdola krásně jako vzniká. A teď, když vy jste jako takovýhle podnik tady, tak myslím, že ten vliv vy jste, jako máte obrovský. Vlastně Praha Černošice, že si takhle sama o sebe postarala. Černošice jsou hezký příklad, Břežany jsou hezký příklad. No, moje spolužačko všichni gimpulovala, prostě ti zabojovali tehdy a podařilo se něco. Ty příklady jsou. No jo, ale to je jedna z mála cest, že to od spoda musí tyto věci. Jako to je v Šumperku třeba vzniká krásný aktivity, taky tam spousta lidí, právě těch lidí, mladých lidí, co se vrátili ze světa různě a teď tam pořádají spoustu krásných věcí. No, jako Peča Kuča tam založili a kolem to je spousta aktivit, spoustu kaváren tam vzniká, jo, a ten život společenský prostě tam funguje. Fakt líbí se mě to, nebo ten dojem mám z toho velmi dobrý, jo, že to je svůj rodák šumperský, tak je vidět, že ty lidi prostě tam tahají, jo, a ty vazby tam vznikají, jo, takže to je...
My jsme posedlí třeba tak, že jsme schopni se sebrat a jet loni v listopadu, loni, co to bylo, leden, tak jsme jeli do Kalifornie objíždět takovýhle firmy. My jsme schopni jet až do Kalifornie. A teď tady máme prostě 4 hodiny vlakem, prostě za rohem vlastně a tady 40 km přes kopec. Tak proto jsem úplně z toho rozechvělej. Nám se třeba změnil život a to je taky jako zajímavý k tomu vaření. Když jsme před 5 lety už máme 5 let KPZ-ku. To znamená, základ našeho jídla je prostě od Jardy Lenharta ze svobodného statku od začátku května do prosince, prostě každý týden máme hromadu zeleniny. A to se vlastně učíte vařit z toho, co je na zahradě. Já mám to teďka. No. A já vlastně, jak jsem tím posedlej, tak vlastně to 5 let tady pomáhám propagovat. Jako furt o tom někde mluvím, s Českou televizí jsme točili, různě lítám po přednáškách a vidím, jak to už jako není tak divný, jak to jako bývalo před těma 5 lety, jak to fakt jako, aha, mohli bychom se přidat a tohleto. Pak děláme s touhletou skupinou, to je vlastně symbioza 40 rodin z jihu Prahy. Tak jednou za 8 týdnů takzvaný bezobalení děláme, že si napíšeme do tabulky od vás věci, tam máme pražský bezobalu. Tak si prostě objednáme, jo, že chcem prostě 10 kg týdne mouky, 4 kg čočky a tak dále a tak dále. Jeden z nás to objedná, oni nám to tam rozvážejí do různých plastových jako futrálů a pak to jeden z nás přiveze k nám domů. Tam se sejdeme a je to taková zase skvělá závinka, proto se potkat, děcka tam běhá, je tam bordel, vážíme, ale je to zase další způsob, jak se vyhnout chemu, pitlíkům a ježdění do marketu. Takže taky ten trend tam jde, no, že no. My vidíme, že začínají objednávat gastro u nás hodně. Jako lidi na internetu, jak už to jde samý třikrát. No, jako hlavně to koupit se sousedama velký přítel, si myslím, že je ta cesta. Kolik nás je v těch městech? My nemáme vůbec kontakt s přírodou, my vůbec nevíme. Nevíme o těch traktorech, co tam jezdí s těma chapadlama, co to tam vlastně jako stříkají a že nám to vlastně teče pak kohoutkama zpátky, to vůbec ne, jako se neví. A když to náhodou někde se objeví ta zpráva, tak rychle zaházejí jiný zprávy. To mě ona zase zapadne. Jako imigranti přicházejí. No, a koření a imigranti a Babiš a korupce. Naštěstí teď je dobrý, že ty zprávy opravdu vylízají teď v poslední době pár let, 2-3 roky. Ten efekt ještě pořád není. No. Vy máte třeba nějak jako změřeno, když to, nějakou tu obilovinu vypěstujete vy tím biospůsobem a když je jako tím klasickým způsobem jako to složení, nebo prostě pro ty inženýry nějaké srovnání nebo otevření jako očí? Jako množství pesticidů. To třeba, jo. Jo. No, to měříme a v podstatě v tom systému už potom tam většinou není vůbec nic, jo, maximálně nějaká stopa někde, která tam uletí, no, nebo se tam stane. Ale to třeba mě by se líbilo jako fakt mít. Jako bych to udělala černý na bílém. Jo, že bych viděla, tak tady máme 0,004, tady máte 1,6 nebo... To je právě taková, trošku, to je většiná diskuze, jo, to měření, jo, tedy jednak, co změříme, jo, jak moc, jaký je limit, jo, co je ten správný limit, to zatížení, jak se to tam dostane, v tom ovzduší vlastně lítá všechno, jo, těch vlivů letadla, jo, co tam vnáší, jo, když nad naší farmou někde v 10 000 metrech, jo, ty koktejly, přesně, jo, a když to, takže naší snahou je ten koktejl eliminovat a když ho tam nemusím dávat, přidávat do toho koktejlu spoustu těch látek, tak to eliminovat. A některé věci, jako pořád ti chemici, paní profesorka Hajšlová, VŠHT umí měřit úplně všecko a úplně přesně, ona na to má živnost postaveno, je skvělá, jo, ale Hajšlová. Jo, ale prostě je to potřeba měřit takhle, tak jako zásadně. My říkáme, ten systém, jo, funguje. Samozřejmě je to argument a teď vzniknou protiargumenty, jo. A teď začnou ty chemici říkat, ale to není problém, ale my to tam nedáváme. A jo, prostě to je cesta do pekel, to s tím jako zápasíme celou dobu. To znamená, my nemáme potřebu do toho systému nic přidávat. Nechceme. Prostě máme ten systém, který funguje klasicky, umíme to bez těch látek a funguje to. Jo? A proč to jako násobí? Takže toto je spíš taková filozofie. A jinak je to strašně drahý, jo? Všecko měřit. Jo? To jsou... Bylo video, my jsme taky měli na Facebooku takovýto video, myslím, nějakého toho výzkumného pracovníka z druhé lékařské fakulty v Praze. A
Měli jsme to, a on právě přesně, on dělal v laboratoři a právě udělal tady všechny ty rozbory a přesně to nám všechno popisuje, že to fakt docela hrůza, že to má všechny různý dopady na rakovinu, prostě rakovinu plodní, já nevím co, vliv na alergie a přesně to tam popisuje vlastně, co on, a je to zastřešený druhou lékařskou fakultu Karlovy univerzity v Praze. A takže to tohle je někde popsaný? U nás to máme na Facebooku. Na Facebooku to máme. Uh-huh. A že já hlavně si nemůžu vůbec představit, co znamená, jako jaký to je rozdíl, jestli to je dvojnásobné, nebo 20násobné, nebo 2000násobné, jako ty rozdíly. No, 10-100násobný klidně to může být, ale je to zase, jo, tam i u nás tím, že tam něco uletí, nebo že se něco objeví, jo. To znamená, že potom to je takový ten zemanovský přístup, že vlastně rozpolcujeme tu společnost. Ty lidi, jo, prostě říká, stejně to tam má, a pak někdo najde, protože my jsme sledovaní v podstatě stejně, množstevně stejně, jako ostatní potraviny, akorát, že nás je 1% a těch je 99%, takže ta pravděpodobnost, že jo, tam je, a je to prokázané, jako, a samozřejmě, ale ty lidi to nechcou slyšet, že jo, oni, a většinou jdou jo, potom, že u nás se něco najde občas a tak dál, jako což je vždycky nějaký úlet nebo nějaká chyba. Jednou za čas to je, prostě to tak je. Jo. A je to o těch limitech. Jo. Kde je ta hranice? Že jo? Jestli je nula je hranice, nebo 100 je hranice, která je problém, nebo... Spíš je potřeba tohle, co říkáte teď, říkat, vysvětlovat. Hmm. No to jasně, vlastně, to ano. V no. Skutečném světě funguje, že to není hollywoodský film dokonalý, že prostě život funguje jinak. Jo, my ten koktejl, teď jsme to zrovna malovali, tam, že ten koktejl prostě fakt, když si poskládáte všechno, co do toho, do těch potravin leze, a teď, když omezíte ty průmyslové hnojiva, herbicidy, všechny další pesticidy, insekticidy, fungicidy a podobně, jo, různé další látky, pak potravina, když omezíte všechny tady ty, o kterých mluvíme, ty dochucovadla, dobarvovačky a tak dále, tak ten koktejl je podstatně řidší z hlediska té chemie. A to říká i ta profesorka Hršová krásně říká o tom koktejlu, ono v podstatě, ona to říkala pěkně, taky je to natočený tam z té přednášky, jak jsem byl na té Akademii věd, tak to tam říká, že vlastně tady ty pesticidy jsou vlastně bojové látky. No. Že vlastně, že Vietnámka, to si pamatujeme, jak tam desikovali vlastně všechno, aby ti Vietnámci nemohli přežít. Jo. A oni zjistili, a vlastně v těch 50. letech, že aha, to se nám bude hodit na poli, že jo. Tak z toho vznikly herbicidy. Že jo. A to je vlastně, to ona to řekla krásně, člověk nezávisle, to jsou vlastně bojové látky, jo. Člověk si to neuvědomuje, ale je to tak, jo, jako většina herbicidů. Jo. Takže tady to, tady ten, a ten koktejl vlastně takhle podporujeme a brutálně čím dál víc. A s tímhle, co jste teď řekl, nám vylez Honza Valeška na konferenci v roce 2014 a tam se část sálu zvedla, že takovýhle blbosti poslouchat nebudete. No, prostě jako, a v té době to bylo, teďka už možná ne. Hlava prostě nebere, no, to jako... Pojďte ven. V 20. narozeninám firmy tam postavili cedulí a u pole, kde byla první špalda, rostla ve starém městě. To byla první špalda jako v Čechách, takže to mě namožili. Dneska to je jak pro firmu, tak pro poustu ekologických zemědělců jako nosná hlavní plodina. To už je cedule nějaký, já nevím, možná 7, 8, 10 let. To ještě Bioinstitut vlastně tehdy dělal program jako zemědělci přírodě, tak v rámci toho jsme vlastně ty s něma ve spolupráci dělali ty cedule, hlavně kvůli chřástalovi, to je pták, takže je nějaký režim obhospodařování některých hlů, který se do toho programu dají a je to právě kvůli tomu chřástalovi, kvůli tomu jeho způsobu vlastně hnízdění a může se sít až ty louky od poloviny srpna. To je braná. Tady to bylo soudní město, tu je Vídeň, Vroclav, jo, cesta, jo, tady to tím údolím a vlastně celý, jedna z prvních cest. To kamož říká stava, on říká, že jako, ty Sudety byly skvělý, že vlastně nikdo nic neopravoval a že pokud se to nezbouralo, tak to zůstalo zachovaný a teď v této době se to spravuje. Taková haná, tak tam spousta pěkných stavech padlo těma přestavbama socialistickýma. Takže tady je nová Seníka. Je to tady hodně drsná krajina, ale jako taky to bylo osídlené hodně, ta vesnice a živá. Vlastně toto je ten náš pastevní areál. Tady máme asi uceleně 60 hektarů pastvin na ty ovečky. Farma Agrisen, dceřiná společnost řekněme, patří to jako k Probiu a je to farma na ovečky.